Vítejte u Vortexu 154, byl jsem vybrán jakožto ten, který si nepamatuje ani číslo tohoto vidcastu. Začal hezky roboticky. Ale zvládnu jsem to, protože jsem se soustředil na to číslo. Vítám vás, diváky naše a posluchače, vítám samozřejmě vás, kluci. Ahoj. Ale není tajemstvím, že my už jsme se viděli, tedy předtím, než se tyhle kamery spustily. Ano. Ale i tak se vítáme. Právě, on to když někdo podotýkal, že někdo říkal, že nemusíte zdravit, když jste se přece viděli. No ne. Ale to asi takový nezdvořilý, že právě, tady sedíme, abych vás třeba hned se tázal, jak se vůbec máte. A třeba jsem měl dělat tak, že se nepozdravíme, když sem přijdem, a pak si jenom sedneme, otočíme jdeme pryč, to bylo možná lepší. To bylo jako autentičtější. Tak to zavedem. Příště nezdravím někoho a přijdu rovnou sem. Dobře, Petře, OK, beru tě. Zkusím na to nezapomenout, abych to nepochopil jako nezdvořilost, ale jako promyšlený akt nějaký. Budou... jsme si nevystříleli ty pozdravěntka jako bakrávně. Dobře. Jasně. Dobře. Tak máme za sebou to úvodní dilema. Hotovo. Jestli se zdravit nebo nezdravit. Tak pojďme k obsahu. Co jste si připravili, pánové? Já jsem hrál hry. Co jsi připravil? Docela nečekaně jsem hrál hry. Hrál jsem dvě skoro i next-genový hry, nebo teda current-genový hry. A byly to Dirt. Měl jsi dvě hry a měl jsi úkol říct ty správně. Proč mám problém? Před 5 minutou se jsi smál, že jsi nejsi schopen zapamatovat číslo tohoto vidcastu a ty jsi řekl, že jsi hrál Dirt. Na tom názvu. Jasně. A obsahuju z toho dvě stejný písmena, což je I a D. Hrál jsem Ride 4, který obdržel upgrade na PS5. Taky D. No, I, D dokonce. I dokonce D, čeká. Ano, no, I, R. Tak vlastně to není úplně problém. To už je úplně stejný slovo. To je prostě jenom to tečko v tom rajdu. No jasně, no. A by to je rajd, by to možná ještě obstálo. No, hrál jsem rajd na PS5, která dostala update, zlišuje rozlišení, nějaké jako funkční věci ve hře a k tomu MXGP 2020. Dvě hry od stejného vydavatele, který sdílejí dost podobné myšlenky ve smyslu nějakých upgradeů pro aktuální konzole a trošku si projdeme, nějaké porovnáme, jak se který daří, jak moc vlastně promyšlený jsou. My jsme vám v minulém týdnu nabídli dva streamy, těhle z těch dvou zmiňovaných titulů, Ride 4 a MXGP 2020. Jeden byl s Jirkou, druhý byl s Petrem, z mýho pohledu, a už u toho streamování s Petrem Ride 4, tak jsme tam něco rozebírali a tohle bude taková jako ucelenější část a povídání o tom, jak to vypadá. Co máš ty, Jirko? Moje téma se postupně vyvíjelo. Aha. Původně jsem zamýšlel vás zkoušet z toho, jestli poznáte na základě názvu hry, o jaký titul se přibližně jedná. S tím, že jsou to nějaký neznámý hry a tak. Nakonec jsem dospěl jako k přesvědčení, že je to natolik bizarní, jenom abyste pochopili, kam jsem mířil, jo? Nebo co se třeba objevilo v mém výběru. Hra Princezna Rajče v Salátovém království. A došlo mi, že byste nikdy nepřišli na to, že se jedná o adventuru, spíš textovou, jenom s nějakou grafikou a tak. V originále, když ona je to japonská hra, takže ne, v originále v angličtině Princess Tomato in the Slate Kingdom, že jo, ale japonsky je to Sarada no Kuni no Tomato Hime. Pak to mi došlo, ale že... Jako by jsme se nikam nedostali, to protože by to bylo takový jako... Hele, zase, moje japonština není tak dobrá. Měla by být, ale není, takže kam se to vyvinulo? No, takže místo toho mě zaujal obal týhle tý hry, ten by ostatně mohl zaujmout i vás. Ten je krásný. Ten je pěkný. To je super. A vydal jsem se pátrat po zajímavých japonských obalech a musím říct, že ani tam jsem neskončil, to možná upřesním v rámci toho tématu, ale nakonec jsem skončil u jiného kvízu. Ano. Budu vám ukazovat obaly videoher tak, jak vyšly v Japonsku, ale nejedná se primárně nebo nezbytně pouze o japonské hry. V každém případě by se mělo jednat o nějaký známý hry. A vy budete zkoušet uhádnout, o jaký tituly se jedná. Okay, a samozřejmě to nejsou takové ta bizarnosti jako Princezna Rajče v Salátovém království. OK, super. Okay, moje téma bude asi takový kratší, hodně o číslech, ale chtěl jsem demonstrovat na statistikách od Steamu to, jak velký byl ten loňský rok, protože ačkoliv Steam samozřejmě není zástupcem celého herního odvětví, je to jenom prostě PCčková část a navíc jenom jednoho obchodu, by toho největšího, tak si myslím, že ty trendy se tam hezky propíjely do toho a bude to prostě povídání o tom, kolik lidí hrálo, kolik dat proteklo serverama, co všechno lidi z Valve v rámci Steamu udělali v tom loňském roce a jaký mají nějaký plány, alespoň takový kusí plány na aktuální rok 2021. Takže
Jenom spíš takový prostě jako rozbor takového dlouhatánského blogu, který k tomu byl k dispozici. Líbí se mi, že máme od každý, jako tři různý témata, každý svojí povahou. Co rozhovor, kluci? No, rozhovor byl taky tenhle týden. Zavítal k nám Marek Rosa, vývojář, programátor a šéf společností Keen Software House a Good AI, člověk, který ve své vlastní hlavě zrodil myšlenku Space Engineers, velice populárního titulu. Tak jsme se s ním povídali o tom, jaký byl jeho rok 2020, ovlivněný spoustou věcí, ale vlastně nám tady Marek začal vyprávět, že pro ně se toho příliš nezměnilo v době, kdy lidi prostě pracovali z domu a museli se tak nějak sklonit před těma opatřeníma proti šíření koronaviru. A povídali jsme se třeba o tom, jak se stěhovali do úplně nového domu a vlastně vypadlo z Marka, že je to pro něj takový další projekt nad rámec všech těch vývojářských věcí. Tak to jsme rozebírali a myslím, že to je docela pěkný povídání o tom, jak se to v Keenu a v Good AI má. No a na konci se určitě zmysmašujem, to tak aby jsme se dobrali toho závěru, protože jsme trošku takový jako unavení, jak jste možná poznali. Znalci už ví, že to není jsou příznaky opilosti a alkoholového opojení, ale naprosto vyčerpání, když se do toho pustíme, než se nám to zvrhne případně, než tady usnem. To je pravda. Pojďme na první téma. Jirka nás úvodu lákal na svoje téma, které se hezky vyvíjelo. Bude to zase takový malej kvíz, malý hádání, to já mám moc rád. Tak pojďme na to, pojďme na obaly u nás na západě známých her, ale japonský obaly, který třeba možná ani nebudou vypadat jako ty západní a my budeme porovnávat a zkoušet uhádnout. Přesně tak. Já si myslím, že tam vždycky je nějaká nápověda, určitě jsem to nevybíral s tím záměrem, abych vás úplně zmátnul konec konců. No, to je ten důvod, proč jsem nakonec diskvalifikoval téma hádání vtipných názvů videoher, nejen těch japonských, ale přišlo mi to nakonec až příliš nahodilý. A musím přiznat, že mezi tím finálním kvízem byl ještě jeden mezistupeň, že jsem vám obecně chtěl ukazovat různý bizarní obaly japonských videoher. A že jich asi je. Inže, přesně, jo, že jich je. To je prostě nepřeberný množství videoher, jo, jenom tři jsem vybral jako pro ukázku, mimo soutěž, jo, abyste věděli, jako, do čeho jsme mohli jít. Aha. Jo. A bylo mi jasný, že se taky nikam nedoberem, podobně s těma, jako s těma názvama, jo, protože jako hádejte, co tohle je za hry, když jste jak ti živ nehráli, rozumíš? Toto jsou skutečně jako hry, kterých nás vy jste nemohli uhádnout. Aha. Nebo tenhle, ten by se vám mohl líbit, to je titul Třetí světová válka. Ježišmarja, to je Hussein s Clintem. Teda Clint. Clinton. Jasně, s Billem Clintonem. Já už jsem taky nějaký. Bill Clint Eastwood. Tak pojďme do té finální varianty, což znamená uhádnout podle artworku, který byl součástí japonského obalu, o jaký titul se jedná. Uh-huh. A ještě připomenu, že se většinou jedná o západní hry, jsou myslím i nějaký japonský, jasně, ale když jsou to japonský, nebo ve všech případech platí, že jsou to hry, které znáte. Nejsou v tom žádný chytáky, žádný anomálie, některé ty hry jsou relativně nový, některé jsou staršího data, ale vždycky jsou to nějaký klasiky, nebo jo, nedávám vám tam záměrně žádný špeky. Já jsem právě chtěl ptát na ten časový rozpil, respektive jako rozpil těch let vydání, tak říká, že to jsou jako nějaký starý věci. Budou tam nějaký osmdesátky, myslím, tak druhá půlka ne nic staršího, jasně, ne vyložený nějaký super archív, ale jsou tam i relativně čerstvý věci. Neříkám z posledních jako pár let, ale třeba z předchozí nebo předminulý konzolový generace, jasně, už by mohlo být. Tak, klidně se nebojte ten obrázek analyzovat chviličku, jasně, nemusíte vůbec spěchat. Já jsem trošku tady koukal na to barevný schéma, který mi něco připomnělo. Typnu si, že to byl Resident Evil nějaký a že to byla... Jinak ještě doplním i pro vás, ale samozřejmě i pro diváky, že ty obaly jsou ořezaný, nebo ty artworky. V některých případech z tohoto jméno šlo vypreparovat líp, v některých hůř, to logo bylo různě dominantní, jasně, někde zůstalo jenom v japonštině, to jsem vám ho nechal, protože jsem předpokládal, že vaše japonština v tom stresu třeba nebude fungovat na 100%, tak, no, takže se třeba hned nechytíte. Já jsem neměl čas, jako dlouho, ale jak to bylo latinkou, tak jsem to dával pryč. Tady je samozřejmě nějaký jako zombík. Ten barák na pozadí je podle mě to, co jako je nějaký jako klíčový vodítko. Jasně. Nebude to náhodou nějaký Spencer Mansion z Resident Evil 1 třeba? Hele, já jsem tak daleko ani nedošel, protože já ten barák tam vůbec nevidím, vzhledem k tomu, že sedím trochu natoč, teď už Doom vidím, ano. Ale jako ta vrána je divná, asi už mě vlastně jako ovlivnil to moje přemýšlení. Ta vrána je trochu divná. Jakože byla také ne, to bude nějaký... Ne, to nové číslo. No Silent Hill to taky není žádnej. Jakože proč by tam byla vrána, když vrána nemá s Residentem nic moc společného?
na straně druhý ten její tvar vypadá jako nějaký, jako nějaká šestka nebo něco takového, což je ale nesmysl. Zase. No, já chápu, kam myslíš, ale šestka to podle mě nebude. Ale asi ne. To by podle mě Jirka sehnal i lepší obrázek, si myslím, jako v kvalitě. Ale ty brány jsou divný. Hele, zombík, tak. To je jasný. Pták, to je jasný. Barák tam je. Já se budu držet, jako zatím se držím té jedničky Residenta Evil. Ty, já vůbec jako nemám. Ale je to jako hodně odvážný typ, jo, v tuhle chvíli. Já ještě koukám. Kdyby jsou tam nějaký záchytný body? Já přemýšlím jako nad tím zombíkem, ale... On to možná, no, nevypadá to úplně nutně, jako určitě, jenom zombík. No. Asi, abych třeba i vám napomohl trošičku, čímž neříkám, že ty typy jsou špatný, nebo ty vaše úvahy obecně jsou špatný. Bavíme se tady o hře ze známý série, kterou všichni známe, ale ten titul nemusí být sám o sobě notoricky známý, nebo nemusí to být ten nejznámější titul v rámci třeba té existující franchise. Ale já určitě uznám na samém konci, až se rozhodnete jmenovat nějakou hru, obecně ten titul, jo, není cílem vás nějak vyšplouchnout a snažit se vás uvařit na tom, že po vás chci přesně ten jméno toho konkrétního titulu. To když nebude ten nejznámější, tak jako když se bude, že toho Residenta, tam je nespočet spin-offů, který byl takový dost jako bokem, že jo. Mně napadá jako Resident Evil Survivor, nebo jak se jmenoval, taková ta first person akce. Hele, a zase tam ta brána prostě nedává smysl. Já fakt taky. Ta brána mě trošku trolí. Já se budu, že jako Residenta, ten zombík tam asi jako lecos napovídá. Zkusí Zdeněk jinou ságu nebo jinou značku, anebo to dává smysl a spíš bychom lovili konkrétní titul nebo konkrétní hru. A to já bych vás ani právě nenutil, abyste stříleli samozřejmě. Ty vole, no, jako ty jsi i zmát tím, že jsi říkal, že to nutně nemusí být jako nejznámější díl nějaký série. Já jsem chtěl, a teď já jsem úplně vymazaný, jo, prostě hororovka, teda zombie věc od Techlandu, ta první, já jsem úplně blbej. Dying Light. Jo, Dead Island jsem myslel. Mm-hmm. Ale to asi ne. Ty vole, fakt nevím, no. No, asi bych se možná nechal jako tady napovědět. Jakože vysvětlit. Takže řekni nám, co to je. Tak ať je to Resident, já ti to přeju. To Petrovo uvažování bylo správný, je to Biohazard nebo Resident Evil, chcete-li Deadly Silence pro handheld pro DS-ko, mám pocit. Tak jako Deadly Silence jsem snad možná asi jako úspěšně zapomněl, to jsem absolutně jako nezaznamenal. Určitě nehrál. Právě proto jsem si říkal, že po vás ani nemůžu chtít ten konkrétní titul, protože mi šlo spíš o tu značku. Ale dobře, Petře, seš dobrý. Ten další obrázek, než vám ukážu, tak vám řeknu, že jsem váhal, jestli ho zařadit. On nakonec ten výběr byl docela komplikovaný s ohledem na to, abyste to poznali, ale zase, když to nepoznat, tak je to příliš zjevný. Jasně. Tady si umím představit, že můžete něco z toho velmi snadno identifikovat, protože já tady nechal vlastně logo a částečně i název, dalo by se říct. Tak jsem zvědavý, jak na ten obrázek budete reagovat. Říkám rovnou, že by to moc nepomohlo. Tak. Je to Crackdown? Asi. Ne, houby. To logo samozřejmě něco připomíná, že jo? Riot Act. Určitě můžu říct, že ta hra se na západě nemenuje Riot Act. No jasně. Jako z vás nedělal hlupáčky, nebo se nesnažil zase vás nějak koupat. Ale jako hodně vystylovaný art, musím říct, jako celkově. A ten artwork tentokrát, i když to nevždycky je u japonských her nebo těch box artů a cover obrázků jako tradicí nebo nutný, docela dobře reprezentuje ty postavy z té hry, bych řekl. Mm-hmm. I když jsou stylizovaný. Rozhodně jako nevypadají. No prostě mají ten anime šmrnc. Přijde nějakou beat'em up. A nevím, jestli je to úplně jako vhodný styl nějakého myšlení. Nicméně ty postavy, které jsou na tom artu, tak jsou takový odlišný. Máme tady nějakého jako grandmastera fousatýho. Nějakého sumce. A tam zase úplně nesedí ten hlavní jako hrdina s tím. No, to je pravda, s tím, no. S tím logem. A zase ten outfit je nějaká jako superhrdinská jako věc. Mě strašně připomíná to logo a prostě vůbec si jako nedokážu vybavit co. Ale pravda, že Crackdowní logo? Ne, to asi ne, nevím. Jako no, fousáč nahoře, prostě ten jako bude to pro mě nějaká jako něco bojového, no, ale v jakém jako smyslu? Tady tam je tam má boukačku vlastně, takže to bude nějaká spíš akce. To auto na pozadí nemyslí, jako říká
Nějaký Free Roam, že by to byl? Just Cause to taky není, že jo, ty takovýhle postavy jako nejsou. Saints Row je jako asi... Saints Row jako to ne, to, no, moc málo fialové, řekl. To je pravda, moc málo fialový a to asi nebylo takhle divoký. Žádný velký deal. No ale jako takhle, jako myslím si, že to bude nějaká prostě přesně Free Roamová nebo nějaká open world, asi i do města zasazená nějaká jako akce. Souhlasno. A pak bude nějaká bojovka, ty vole. To bude nějaký tak. Byste se chlapi mohli jako zase jako nejen návrhem těch obalů živit, ale nějakou definicí toho, když byste seděli u těch grafiků a řekli jim, jako, co tam má být. No je na pozadí nějaký město, takže to bude něco úplně. No jo, jako... A i v tom logu je to město vidět vlastně, to znamená, vidíš, ono je zapracovaný. Já to tam vidím, no. No tak to proč, je... proč jsem si myslel, že to jako je Crackdown na ten první? To asi to logo nějak, jako by to se... já, no, já nevím. No ale tak... typy? Něco nějakou třeba nějaký jako hint? To asi nám pak Jirka prozradí, když to na hintuje. Jo, okay. Já bych to asi neto, udělal bych to bez hintu. Já si ani asi... No je to, ne, Saints Row, můžu... Saints Row, ty jsi říkal Crackdown. Klidně takhle můžeme nechat, no. No je to zajímavý, že člověk, když dá na nějaký první dojem nebo podvědomí, tak je to asi dobře, protože to je ten Crackdown. Fakt jo. Když to vystřelil, tak si měl pravdu podobně, jako když Petr řekl Resident Evil a nezačal o té bráně ještě přemýšlet. No jasně. Okay, okay, tak jsem zdravý, jak se nám bude dařit tady. To je blbost, ty vole. Tady je to hodně očesaný v nízké kvalitě, ale nebojte se si ten notebook vzít, přiblížit si to, jak budete potřebovat, možná dokonce to půjde nějaká i takhle zrozumá. Osoba, někdo klečí a... A má něco kolem sebe, 18 to má hodnocení. Až dobré dospělácký, jasně. Je teda ale zase to je... 18 jako... v Japonsku, nevím, jestli je stejný. Japonsku jako... není tak jako drsně bráno. To je pro školky. Kolem jsou nějaký střípky, nějaký jako... záběry. Nějaký nám povědy, viď? Tady nějaký zakuklený bastard, který ale lítací vázy. No hele, zakuklený bastard vypadá ty bláho jak nějaký. Jsem zrovna, jestli řekneš to, co mě napadlo, když jsem ho viděl. Nějaký Sub-Zero, nebo nějaký Skorpion. Tak to jsem si představil ještě trochu něco jiného, ale... To, ale tak... ten, ta postava je hodně taková, jako ty vole, eterická. Skyrim. Já se vidím tu kuklu, jak si říkám Skyrim, svítící oči. Tady jsou nějaký takový podivný jako záběry, který vypadají dost. To jo, ale zase třeba ten zelený záběr tamhle, to vypadá jako, že nějaká střílejda. Nějaký close-up ještě nebo něco takový. Jo, mi to přijde, že to je nějaká akce, protože má jako zprava nějakou zbraň možná, jestli to je na tom malém obrázku bez takhle jako rozpoznatelný. Jo, tak mi to tak přijde, ale... Vidím kuku, napadá mě trošku Thief. Ty vole, ale Thief? Teď tohle vypadá hrozně futuristicky dole. No právě, všechno to vypadá futuristicky, jenže já tady Jirkovi nevěřím, je trošku hajzl těch věcí. Já? Tak tam já jsem nějakou... ten obal nakreslil. No jasně, tady se mu prezentuješ ho jako hotovou věc. Já musím nechápu ten hlavní motiv, jakože, jako rozumím tomu, že tam je prostě týpek, který sedí a má jako ruce kolem kolen. Mm-hmm. A vypadá tak, kdyby kadil nebo něco takového, ale nechápu toho Sub-Zera s těma vázama, nebo co to je. Vypadá mi nějaký jako jenom jako fragment nějakého obrazu, ne? Jako nějaký fragment toho, co je tady dole. Jirka nás tady moje Destiny, vole, to vím. Co to je za ty vázy? Nebo co to je za ty... Je to RPGčko. Začneme takhle jako obecně. Teď když jako tak to nějaký... nezáznělo, tak vám budu postupně napovídat. Takhle podívat jako Petr. Můžeš, jasně. Ale jenže to má tak nízký rozlišení, že to nevidí vůbec nic. Já mám speciální. Když to nezazní, tak jako v těch předchozích, nebo na rozdíl od těch předchozích dvou případů, tak já vám budu dávat ty hinty samozřejmě od těch obecných těm konkrétním. RPGčko. A možná už tuhle bych mohl říct, že ta linka úvah, že by to mohlo být fantasy, je mylná. Jo? No, já si myslím, že to nějaký jako Deus Ex nebo IGI nebo něco takového. Mě napadl Mass Effect jako z nějakého. To je velká značka, je to něco, co by tam i Jirka dal. Co to je za vázy, mi pak řekni. To jsou nějaký šardy jako... No, ono to vypadá jako nějaký, no jasně, no. Já to nechápe, že to je úplně jasný art. Ale co to je za zakulku? Vy si nechoďte kupovat ryby v Japonsku. No, asi ne, no. Taky Prince of Persia tady, jo. OK, nejde to fantasy. Může to být nějaká městská jako akce nebo něco super futuristického. Jenže, tyho, kde jsou lidi s vázama a s kapucema? Jo, ale počkej, kamaráde, počkej. To totiž není rozhozený. To totiž on má na sobě, ten debil. To má tady na zádech, to nehází tenhle týpek, to má tady na jakoby myslí, v kříži, to jako odraz. Na stehně, u kolene a na lejtku. To jsou nějaké jako vylepšení toho člověka, nebo něco takového, chápu. Kdyby augmentace, jako, že bychom to a já si fakt jako... prostě myslím, že to je nějaký takový jako kyberpunkový, jakože nějaký prostě Deus Ex, no. Nebo prostě nějaký ten, jak jsem říkal, IGI, nebo prostě něco takového, ale vlastně bych možná řekl, že to je Deus Ex, no. I ta barevná jako futur paleta by tomu seděla. To ale vlastně jak je kýva, tak to nebude Deus Ex, akorát nás za to chce navíst. Nechci vás do ničeho navíst. No tak já bych si myslel, že to je Deus Ex. Já potřebuji radu, já bych si netipnul. A chceš ještě tu radu? Jo. No tak je to kyberpunkový, je to sci-fi. Tak to bude. Tak použ pak teda může být System Shock.
nebo jako do nějaký míry, jestli jako jo. Takže to je právě, Zdeněk měl pravdu, já nechci, abyste to se vzdalovali, je to Deus Ex 2, já jsem se jako, že ty chceš okay, radu, okay, ale jo, takhle, to jako vyhodnotil, takže lovil další. Je to Deus Ex 2, Invisible War, přesně tak, přesně tak. Tak jo, pojďme to na... To bylo docela tři vázení trochu zmátli. Já jsem si myslel, že to je jedno jednoduchý jako za druhým, takže jo, jsem vlastně překvapený, že to taková sranda úplně nejčejí, jako je to hledat a jiný je to ukazovat. Dobře, tak se podíváme dál. Tohle, jak už ostatně i ta kvalita toho obrázku napoví, je trošku čerstvější. Něco novějšího, no. Déšť, pán ponořený pod vodou, pod hladinou respektive. Vypadá, že není úplně jako oholený. Kdo má beard? Heavy Rain. Heavy Rain, je to jasný Heavy Rain. A budu tak strašně mimo, že se mi vysměje úplně každý. No, tak jako, to jako není jako špatný určitě, no, jako... No, přemýšlím, jako, hele, v prvním jako mám docela jako Alone in the Dark, jo, nebo prostě něco jako takovýto Evil Within, jo, nebo prostě, jako, jasně, ten obrázek ukazuje, že to bude nějaký spíš temný, rozhodně Evil veselý. Evil Within taky napadnul, musím říct, jako na první. Asi to nebude horor, teda, asi to bude horor, asi to nebude žádná nějaká jako veselá hra s poníkama. Jako Heavy Rain není rozhodně špatný nápad, ale já si nepamatuju, nebo nevybavím si, jak vypadal ten hlavní... On neměl takový fousy podle všeho, nebyl takhle zarostlý úplně. No. Když u digitalizovaných obrázků je otázka, že nějaký míry je to důležité. No jako hele, Heavy Rain fakt zní jako dobře. A je to Heavy Rain. Je to Heavy Rain, nebudu vás napínat, nebudu dělat drama, když to není zapotřebí, je to Heavy Rain. A zajímavý je, že když jsem ten artwork já prvně viděl, já jsem vám tady odříz ten anglický název, nebo název v angličtině, ne všude je vždycky uvedený a původně jsem to taky viděl bez něj, i když v jiným, nebo jinak ten obrázek byl zabraný, tak se mi taky vybavil Evil Vision, který tady padnul. Je zajímavý, že jako člověku naskakují podobné věci, no to asi není náhodou, že jako to... motiv jako deště nebyl v Evil Vision. Ne, ne, tam byly takový ty dráty, že jo, takový ten prostě odrátovaný týpek. No v té dvojce, no tak ono tam byla taková ta bílá temnota, jo, jako jo, prostě do určitý míry ty motivy zase nejsou tak vzdálený. To jsem vybral speciálně pro vás. Je to, jako má to fakt prachbídnou kvalitu, ale řekl jsem si, že by se to tady mělo objevit. Jasně, Homefront. To mi něco připomíná, no. Jako nevím, jestli Homefront, ale vlastně možná, jo. 256 ale... je na tom, na té známce. Co přesně tak, takže je to 256. 256. Nebo potřeš 256 kilobajtů. Kde byl motiv 256, jo. A to bude vlastně nějaký, nějaký jako meta-odkaz, nevím, co v té hře, no, ale... Petr, je to hra, kterou jsme zmiňovali docela nedávno v jednom ze starších vidcastů, možná posledním nebo předposledním. Front je to. Vidím tam americký vidlákov a okay. Padání lidí z letadel. Pokud jsou to jako Korejci, kteří invadujou Muriku. Ne. Ne, prdol. Okay. Není to nějaký Call of Duty? Ne. Dobře, ne, já nechci typovat, ale... Jen typujte, to by byla chyba, kdyby 256, to mě je to je tam naslavené, já to zmátlo, bo to úplně jako nesouvisí. Hele, to, hele, já jako... si netroufnu jako říct, že by to nikdo podle toho čísla nepoznal, to asi jo, ale pro mě to číslo s tím teda souvislost jako nemá, nebo není tak zjevná, jak si možná v tuhle chvíli myslíte. Nebo co od... nějaký Call of Duty, když hele. Rusko napadalo? Ne, není to Call of Duty. A není to ani jako Battlefield nějaký Vietnam nebo něco, protože... Ale je to prostě... střílečka, válečná, primárně onlineová. Když víš do budovy, vypadá jako nějaká, no, těžko říct. Onlineová střílečka? Že ono takových her vychází hodně, že? Takže byste se tak mohli říct, nebo nemyslím multiplayerových primárně, já ale že právě to, jako... to obecně ten motiv by se hodně pro Full Spectrum Warrior a všechno možný, ale je to... Tak ještě budu konkrétnější. Je to válečná akce, primárně multiplayerová z PS3. PS3, tak. Exkluzivita. Resistance. Ne, Killzone nějaký. Ne, tak to bylo. Nebo je to ten Mac náhodou. Je to ten Mac. Ježišmarja. Ty ano, to bych si asi netipnul, byť si říkal, že jsme se o tom bavili vlastně no, poslední. Já vím, díle, ale dokonce. Jinak není vám. Tohle je jediný spojovník, že jo. 256 lidí to mohlo hrát, proto... Jo. Ne, já myslím, že ne. Bylo to 256. Ne, to bylo velký číslo. Ne, to
To jsem hodil jako joyky, no. Ale to je, počkej, to bychom se mohli podívat. To mě, tak, mě by taky zajímalo, k čemu to teda souvisí možná ale má myslím, Petr, že, ale to je jako enormní. Já myslím, že 256 by bylo fakt strašně moc. Jako, jo, taky bylo době. To velký jako prase taky, že jo? Teď. Jo, 256 no, lidí. Tak jo, no. Dobrý. Takže vlastně to byla i docela dobrá nápověda. Ty vole, ještě a když, to, když jsme u toho, tak pro zajímavost obal tady na západě. Úplně to samý. No, úplně to stejný. To stejný. Bylo to prostě jednoduchý, akorát vy jste to nepoznali. 256. Tak. Tak jako, ty vole, no. Tak tohle bychom si mohli dát někam do citace. Tak jako, ty vole. Prince of Persia, ne? Jako napadlo mě Final Fantasy, protože tam jsou takový jako hodně sestřílejí ty elementy. Je tady nějaký, jako, nějaký oheň, země, že jo. A proč má ten turban na tu nějakou líku, že jo? To je prostě Prince of Persia. Pohádky tisíce jedné noci. No, tady je Teslon. A co ten králík dole? Kde jsou ruce. Jo, to tady drží tady ten prasopes nějaký, Puppet Master. No. Co ten králík myš. Dole? Ten myš, to není králík, ty vole. Králík. No to si řekl ty, no. Ten obrázek se taky teda poměrně svérázným způsobem, ale pěkným, snaží, ale dost konkrétně vyjádřit situace z té hry, nebo postavy z té hry. Není to úplně takový to, jak vám rodiče koupili nějakou dětskou ilustrovanou knížku a ty obrázky kreslil někdo, kdo si to ani nepřečet, jo, namátkou. Takový to vydání Hobita z 80. let, jste to měli doma, nebo vždycky mi to tak přišlo, že je to trochu jako vzdálený tomu popisu. Já to Final Fantasy asi nebudu jako držet, protože nějaká... to je párost orientálně. No to vypadá sice hrozně orientálně, ale myslím, vlastně jako, jestli to není nějaká úplně jako zvrácená vize nějaký Zeldy, jako, nebo něco takového. Tak, ale to asi ne. Ne, ty postavy kolem připadají vlastně sumony, víš, jako z Final Fantasy. Jo, takhle. Jo, to je to, co mě jako napadá. Mě to teda jako Final Fantasy nechomí. Já se budu držet jako Final Fantasy, ale... Dílna řeknu teďka, určitě nějaký starší. Padnul tady jednou ten správný název, nebo určitě tady zazněl, tak já vám dám nápovědu z jiné platformy od jiného výtvarníka. Takže Prince Persie. To musí být Prince Persie. Je to no. Prince Persie. Fakt, okay, okay, takže okay. Zase zde někdo zaútočil. Tam byly skeletoni, to je najist. Pravda, ty skeletoni, to dává smysl. No je to takové jako... To je jako, hodně jako, ne mimo, ale jako fakt jako hodně stylizovaný. Orient po Japonsku, no, nebo jasně, no. Jasně to je jedno Japonsku. Tak tohle by mohlo být docela zajímavý. Vlastně ani nevím, co bych tomu řekl na úvod. Prostě enjoy. Mario. To je Tetris, jo. To je úplně jasný Tetris. Já to je jako hodně, hodně jako zastaralý. To je Tetris. A... To je úplně stoprocentně jsem... Ty vole, Tetris, a jo. Ty tady je L-ko a tady je dlouhá a tady je Z-ko. Jo, máš pravdu, Tetris. I když tohle je divný. Ne, to je taky Z-ko. Jo, to je Tetris. Já jsem přesvědčený, protože to je Tetris. Jo, je to Tetris. Je to výrazně méně nápadný, než... Hodně velký close-up. Než tohleto. Ne, to není jako přiblížený. Tohle je prostě jiný alternativní obal. A zatímco tenhle ten je poměrně výmluvný. Hele, ale jako chvíli, jak se tam měl, říkám, to je nějaký Bomberman, že jo, protože jak je uprostřed... Jo, ten symbol je zvláštní, a dělá, já si a dělá, myslím, jako že to není jako, nemusí být každému hned na první pohled jasný, ty ses dobře zaměřil na ty tvary, kterých už ses pak nevzdal, ale když se někdo spíš soustředí na to určitě, jako na nějaký herní plán nebo bojiště, tak si myslím, že je navždy efektivně ztracený. No a tohle je easy, to jsem zařadil spíš jako takový bizárek. Jako zajímavost. Opravdu jako zajímavost, jak taky takový obal může vypadat. Jsem neodolal, přestože je to zcela zjevný, o co jasně, se jedná. Jasně, víme. Je to asi druhý díl, jo, je to druhý díl, to asi dokážeme určitě hnedka. Takže už tam stál, jasně, jako by. Tady ten... A tohle vypadá ten vlak. Himalaje, že jo? Jo, Himalaje, jasně. Šambala. Takže jasně. Uncharted, jasně. Mm. Takže spíš taková zajímavoustka. Takže Mario. To bylo hodně blízko. To jo, no. Tady pro vás budu mít víc nápověd, pokud byste se v tom plácali. To, okay. Konkrétně tři obrázky. Hele, 2 mega RAM, je to něco fakt starého a není to Star Trek, protože to není prostě o stíhačích. Není to žádná Battlestar Galactica, kterou se ani jako nemůžu jako vybavit. No je to prostě ve vesmíru o stíhačích. Je to nějaký Wing vlastně. Commander? Nebo... To blízko nějaký země, ne? To předpokládám, bude asi naše planeta. Já vám rovnou i nahrávám ty další obrázky, že bych neřekl, že jeden je víc vypovídající než druhý, abyste tak jako o tom mohli přemýšlet. No a je to nějaký, já nevím, Starlancer? Nebo... No, ten druhý obrázek, Jirko, prosím ještě. Ta loď mi něco říká, ten zobák. Fakt, to není zobák, to je nějak jenom zakončení. To mě teda nic neříká. Mě to něco připomíná. No. Já jsem se jako upnul spíš na ten interface dole, ale... No. Ty obrázky jsou i celkem autentický, musím říct zase. Aha. I s ohledem na to, že v době, kdy ty hry vznikly, že tady se nám prolínají dva díly,
jedné série zavedený, tak vůbec jako výtvarníci k tomu přistupovali s takovou jako širší uměleckou licenci. Je to jako vysoký jako standard. Ale i k takovému, jako že popustili tu a tam úzdu fantazie, ale třeba tady konkrétně je dobře rozpoznatelný v tom pravém dolním rohu typ té lodi, která se tam objevuje pro tedy fanoušky. A název té značky tady zazněl, takže zase vás nechci jako trápit, eventuálně můžeme to utnout. Takže to je ten Wing Commander. Je to Wing Commander, přesně tak. A nejsem si jistý, jestli tam mám ještě jednu věc, nebo jestli to bylo všechno. Zkusme. Ne, mám tady jednu věc na rozloučení. To by mohlo být vlastně docela zajímavý. I když zároveň třeba to nebude skýtat takový debatní potenciál. Má jaká kontra? Ne, to asi ne. Je to muž nebo žena? Podle bycáku muž. To je, a nebo je to Abby. Nebo je to Abby, přesně. I tohle je předmětem spekulací, zdá se. Grenzle nahoře. M16. Až si nebudete jistý, tak vám prozradím pohlaví tedy hlavního hrdiny. No já si troufnu, je to chlap, no. Ale ano, je to nemyslím muž. Si, že to hraje velkou je jako to, roli. Je to muž, no. A vlastně já to hraje typnu, nějakou roli. Jo? Nebo ne zásadní, ale ta postava není úplně jako irrelevantní nebo vybraná zcela náhodně. Žena by se na tom obalu třeba neobjevila, tak to myslím. Ok, třeba, takže to bude něco. Když jsem obal sledu, tak všechno ostatní na tom je totálně irrelevantní. Mám to brát nějaký Duke Nukem, prostě blondětej, ale jako úplně v jiném settingu, že jo? Prostě jako v nějakém Vietnam settingu. Prostě. Hele, abych vám trochu napověděl, protože i mě samotného to zaujalo, když tak jako na to koukáme spolu, tak vám třeba řeknu, že ty rekvizity, které ta postava tady má, jsou úplně mimo z hlediska času. Jo, ok. Jako času, ve kterém se ta hra odehrává. Ano. To znamená, že to je něco jako relativně autentického, že to není nějaký úplný mindfuck. No, tak jako... Není to úplný jako smyšlený. Ta hra je zasazená do nějaký doby a z neznámého důvodu ta postava na té krabičce je oblečená a využívá věci z úplně jiné doby. Okay. Ale... Rozumím, já nerozumím umění, jo? Já nejsem filmový kritik, takže vůbec nemohu to zpochybnit. Třeba je zatím nějaký hlubší záměr, že to třeba otvírá nějaký třetí oko. No moje oko neotvírá teda už. A je to asi nějaká akce. Je to akce. Jasně. Je to fakt slavná akce. No, tak je to fakt nějaký dům, ale prostě úplně ne. Jako nesmyslný. Dům ne. Wolfenstein. Je to Wolfenstein. Ježiš, no jo, to je Blažkovič, asi teda. Jo. I když, jasně. I když těžko říct, proč se vrátil zrovna z Vietnamu. Proč je ve vietnamským setting. A to je normálně jako první Wolf, jako myslím tím Return to Castle. Teda, ne, Wolfenstein 3D. Wolfenstein 3D, tak promiň, jasně. Aha. Tak to bych, no to je hodně zvlášť, nebo to, ty grafice dostaly jiný zadání, než o čem je ta hra. Přesně, ale pak už nebyl čas prostě se ptát, kdo je kdo. Čas toho chlapa vyfotit znovu, myslíš? Nebo nakreslit, nebo co to vlastně má být. Wow, ok. Hele, prostě... To bylo naučný, to se musím říct, prostě, ale... Asi tím obalem chtěli říct, je to hra o americkém vojákovi, jo? A tohle byl třeba způsob, jak to co nejlíp zachytit. Tady to křičí jako Amerika docela dost. Právě, jako ještě mohl samozřejmě mít jako vytetovanou americkou vlajku. A lehký mulet. Ale taky jsem si ho takhle úplně nepředstavoval. No to úplně ne, teda no. Hlavně, když je... No, ty vole. To je hustý. A teď úplně... zase jako vidíš, proč vyhrál, že jo? No, i nad tím že... robotickým Hitlerem, protože má zbraně přesně. Až 60. let. To jsem vždycky dělal v Empire Earth a další, že jo? Jsem vždycky byl lepší než ty všichni ostatní. A tím myslím, že já měl stíhačky a oni měli prostě papírový letadlo. No, takže tak se dalo vyhrát. Jirko, tohle bylo super, to se mi strašně nezalo. Tak super to nebylo, bylo, ale vás to trochu rozptýlilo. Rozptýlilo, pobavilo a fakt jako dobrá hádanková záležitost. Tak doufám, že i vy jste uhodli některé věci a hoďte do komentářů nějaký špičky, třeba co jste nepoznali, nebo naopak, kde jsme byli úplně zabedněný a vy jste to viděli úplně na první dobro. A nebyl jsme úplně mimo, to mě těší. To mě ne, úplně dali jste dobře. No. Ona by to ostatně ani pak nebyla, myslím, velká zábava, jo, kdyby jo, to byla jo, jedna jako nachytávka no. Souhlas. Dobrá, tak tolik k Jirkově kvízu a pojďme na další téma. Je čas na nějaké statistiky a čísla a i trošku rekapitulace asi, protože Zdeňkovo téma se týká Steamu a jeho roku 2020, ale v vyjádřených číslech. Je to tak. Předpokládám, že půjde o nějaký
peníze, příjmy, množství stažení, ne? Člověče, o penězích to vlastně tentokrát vůbec není. Tak teda já jako metriky uživatelské se pokládám. Hele, já jsem nešel příliš daleko nebo komplikovaně k tomuhle tématu. Spíš jsem ho zpracoval do téhle podoby pro Vidcast proto, protože do novinek bych asi nemohl celých 15 minut o tom mluvit nebo něco takového, co nás v nadcházejících minutách čeká. Ale není to nic jako objevného, nebo není to nic jako mega převratného v tom, že by prostě nikdo nemohl jít. A ten český článek, podotýkám, je to i v češtině přeložený, ho prostě přečíst. Ale je hodně dlouhý a je v něm spoustu zajímavých statistik, které je prostě nutné z toho trochu vytáhnout, aby to bylo zábavný, malinko. Jak už jsem řekl úplně v tom samotném úvodu, loňský rok z pohledu videoher byl rekordní. Neustále se to opakovalo, že videohry jako jedno z mála odvětví i v době, kdy prostě přišly lockdowny a všechny tyhle věci prosperovalo. Naopak prostě se k tomu hráči spíš nebo lidi obecně se k tomu spíš jako uchylovali, hráli hry, zatěžovali servery, jo, kupovali hry a tak dále, tak dále. A prostě ten Steam je tak obrovský, že ho můžeme použít jako určitou ukázku toho, jak, nebo možná jako projekci toho, jak celý ten trh fungoval, jak byl velký, jak to rostlo. Tak na Steamu bylo 120 milionů aktivních uživatelů měsíčně. V loňském roce, v průměru, což mi přijde super. 62,6 milionů aktivních uživatelů denně na Steamu, taky docela dobrá platforma. A v rekordu, v tom píku, bylo 24,8 milionů lidí souběžně přihlásených a něco hráli. Co se týče nákupu her, nebo toho, jak byli zákazníci ochotní zaklepat peněženkou o stůl a koupit si, tak ten nárůst oproti roku 2019 byl 21%. Takže téměř, nebo víc než čtvrtinovej, pardon, víc než pětinovej, téměř čtvrtinovej nárůst oproti loňskému roku. No a ještě markantnější ten nárůst je, když se podíváme na odehraný čas ve hrách, a ten je oproti roku 2019 ten nárůst 50%. Takže opravdu vidět, že fakt jako v loňském roce ty lidi, byť asi jako ne svým přičiněním, měli hodně času na to, aby trávili s hrama. Steam se v tom svým článku chlubí, že šel hodně naproti těm digitálním konferencím, které probíhaly, což se odráželo v těch akcích, kdy nabízeli možnost zahrát si nějaký demo verze her, které se probíraly na některých akcích. Byly to tři vlny, jaro, léto, podzim, vždycky ve spojitosti právě s nějakou tou onlineovou akcí a chlubili se statistiky. Řekli, že na začátku roku, na jaře, si demoverzi nějakou, a bylo jich řádově desítky, aktivovalo 0,6 milionů lidí. Respektive bylo 0,6 milionů aktivací těch demoverzí, což nepůsobí nějak závratně, ale ten nárůst v podstatě jenom po jednotlivých ročních obdobích je strašně velký, protože už v létě těch demoverzí bylo víc než 900, byť ne vždycky to byly nějaký kvalitní věci, nebo jasně, věci vlastně jako skoro až hodný zahrání, řekněme, přesně tak, prostě každý tam mohl něco dát, ale těch aktivací už bylo 3,1 milionu a to se bavím opravdu jenom o prostě 2,5měsíčnímu skoku dopředu. A pak na podzim bylo 5,1 milionu aktivací těch demoverzí, takže to ten trend stoupá, je otázka, jestli bude stoupat i nadále, nepochybuji ale o tom, že ty jednotlivé společnosti budou chtít spolupracovat, já nevím, ať už prostě s Jeffem Keelym nebo s jinýma nějakýma akcema a prostě nabízet ty demo verze a vlastně využívat Steam k tomu, že vlastně funguje jako taková jako větev té herní branže a nabízí prostě možnost těm lidem si to vyzkoušet, aniž by museli kamkoliv cestovat. Možná to ukazuje trošku jako na trend, že když mají teďka čas jako hrát, tak si vybírají ty hry trošku líp a možná i demo jsou lepší, jako sample, který ti řekne, jo, zajímá mě to, vyzkouším to, můžu to vyzkoušet, když mám tu možnost. Jasně. Ale těžko říct, no, samozřejmě nějaký jako asi předchozí ještě jako starší data toho, jak se demo aktivují a používají, ty nemáme. No. Z druhé strany na to myslím docela tlačej streamovací služby, které nabízejí vždycky aspoň nějaký způsob, jak se to vyzkoušet, darmo, měsíc a tak dále. A byť ne, samozřejmě všechny nabízejí katalog her, jako prostě má Game Pass s Xcloudem, na rozdíl, že jo, třeba z Stadia, že jo, která prostě ty hry v takovém množství nemá a nejsou to super věci zdarma k vyzkoušení, tak prostě myslím, že dřív nebo později se ty streamovací služby stanou určitým místem pro jako vyzkoušení těch her, byť ne třeba pro to plnohodnotné hraní, a než se upraví infrastruktura na celém světě, takže prostě to ty hráči budou využívat třeba tímhle způsobem. V rámci Game Awards takhle ty dema ze Steamu byly všechny k dispozici taky na GeForce Now. Ano, jo, to je vlastně pravda. Takže jo, je, takových, jako to je vlastně fajn. To možná ukázek přesně, toho, přesně, jak to může fungovat. Takže to spojování určitě bude pokračovat. Steam nelituje investic, který vrhli do těchto těch různých mechanismů distribučních, právě tu možnost vyzkoušet si nějaký demo, očekávaná zátěž na těch serverech a tak dále. Tak nelitují ty investice a říkají, že se jim to všechno vracelo zpátky, to, co vynaložili za finanční úsilí, protože proběhlo strašně moc výprodejových akcí a ty se strašně pochvalujou a je vidět, že i na
týhletý části, nebo jako prostě v těch výprodejích, že jsou schopní spolupracovat s různýma subjektama a dělat ty tematické věci. Takže jo. PAXu bylo něco, PC Gamingu bylo něco, ke Gamescomu, k Tokyo Game Show. A vždycky byly nějaký výprodejový lomenoslevový akce, kdy byli prostě schopní si na té marži zase natáhat ty peníze zpátky za to, co investovali. To vlastně dává docela smysl, že to skáču, sorry, že i ty akce jsou jako líp promyšlený a jsou líp jako systematicky složený, podle mě, že už to jako nejen akce, kde je všechno, jasně. Ale typicky jako je to fakt jako to téma dává smysl, ta prezentace, to, kdy se to odehrává a co nabízejí, že už nepochyně. To fakt jako není jenom vláh a no, to. Byly i třeba ty české hry. Ano, byly i české hry, přesně český týden, to taky určitě je dobrý zmínit a ano, přesně jak říká Petr, prostě vidět, že už to dávno není jenom obchod, prostě jenom platforma, která chce jenom prodat co nejvíc věcí, co nejvíc lidem, aby z toho měli co největší podíl, ale že přesně jako neváhají investovat do vývoje, ale i do některých úplně nových věcí, protože vědí, že prostě touhle strategií se dostanou pak nějakým dalším příjmům a zdrojům. Dál tam vyzdvihuje s tím, že chrání komunitu před podvodníky, takže nastavili nějaký nový ochranný mechanismy, například v textové komunikaci mezi hráčema, ale třeba i líp filtrují to, jak se informace zobrazují na takových těch profilech jednotlivých hráčů, kde různý lidi, kteří chtějí někoho podvíst, ať už tradem nějakých věcí, nebo tam nabízí nějaký malware a podobně, tak už to není tak jednoduchý. Už prostě to není takový jako bezpráví, který by na těch profilech panoval. Týká se to i nicknameů samozřejmě a tak dál, který si můžeš na Steamu měnit libovolně a přepínat mezi nima. Takže s tím říkal, že i na tohle se zaměřil a asi to vychází z toho, že prostě o Steam jako takovej je prostě neustále větší a větší zájem. Další důležitý bod, virtuální realita, protože i Steam asi do nějaký míry naznačuje to, že trh nebo odvětví virtuální reality pořád nějakým způsobem roste, byť to možná není tak obrovský růst, jak si třeba zakladatelé různých společností VR-kových mysleli, ale abych to neukecával, tak meziročně stoupl prodej VR-kových titulů na Steamu o 32%. To je dost od 30. To už je jako docela hodně, ale ne, 32, omlouvám se. 32% to je ale bez toho, než vyšel Half-Life Alyx. To jsem právě chtěl říct, že když vyšel Half-Life Alyx, tak pak to souhrnné číslo oproti roku 2019 je 71%. Aha, tak to je hodně teda. Protože samotný Half-Life Alyx se postaralo o ten boost o dalších 39% oproti tomu, jak to bylo do té doby. Jo, bez započítání toho tý Alyx. Takže ta v tom udělala hrozný masakr na tom Steamu a možná i kvůli tomu to číslo tady právě ten jako celý trend neodráží správně. Vlastně, jako rozbilo ty statistiky, ten úspěch. Přesně tak. Nicméně na Steam se loni přihlásilo 1,7 milionů nových uživatelů, který mají VR. To znamená, měli ho připojený k počítači a nějakým způsobem ho využili. A dá se předpokládat, že většina lidí, kteří mají virtuální headset pro PC, ho používají v kombinaci se Steamem. Přesně. Prostě. Ano, existují určitě jiný platformy, ale to víme samozřejmě, ale ten Steam bude asi nejrozšířenější. 100%. Steam nebo Valve napočítali 104 milionů Steam VR relací, to znamená 104 milionů kliknutí na nějaký start VR hry ze strany uživatelů Steamu a průměrně tyhle relace průměrně trvaly 32 minut. To a to v tom průměru je hodně. To je hodně. Jo, to jako si myslím není úplně málo. A otázka, jak se to počítá, jo? Jestli jako hraješ prostě VR-kovou hru v průměru 32 minut, takže reálně to může být 20, ale taky třeba 50, a pak to vypneš a pak to zapneš po nějaký chvilince znovu a vlastně nastartuješ tu operaci znovu. Ale prostě jejich jako docela dost. No a rostl i logicky odehraný čas celkově, takže 30% nárůst oproti roku 2019. Stále víc, to nebudou mít rádi lidi, kteří milují klávesnice a myš, stále víc lidí používá ovladač, když hrajou na Steamu. Loni to bylo 46,6 milionů hráčů, kteří měli připojený ovladač k počítači na kterým pustili hru ze Steamu, přičemž na konci roku 2019 to bylo 31,8 milionů. Takže tady ten skok je poměrně velký. A těch herních relací, při kterých měl někdo ovladač a hrál něco s ovladačem, bylo 1,68 miliard těch relací. Zatímco v roce 2019 to bylo 1,01 miliard, 1 miliarda. Takže opravdu velký skok. Sami lidi z Valve nebo lidi, kteří spravují Steam, tak v tom obrovském blogu říkají, že ten ovladač jako otevírá jako nové možnosti hraní, což je pravda, ale vím, že to prostě zarytý PCčkáři prostě nemají příliš v lásce. No, myslím, že v průběhu roku je to znát, protože oni hodně tlačili na tu podporu těch nových ovladačů, nových konzolí, pořád je více lidí, kteří to chtějí hrát v obejváku nebo ne přímo u počítače, ať už si ten obraz streamujou, nebo tam mají nějaký menší počítač, nebo jakýmkoliv jiným způsobem přenáší tu samotnou relaci. Přesně, mluví o stovkách zařízení, které prostě podporují, tím samozřejmě nemyslí jenom ty nejhlavnější, to znamená
Xboxový ovladač nebo PlayStationový ovladač, ale prostě spoustu menších značek, periferií a tak dále. Takže v tomhle ohledu určitě Steam taky plní docela důležitou roli. Dál se chlubí tím, že pořád chtějí vydávat hry na Linux, pořád chtějí pomocí toho svého softwaru Proton 5 bez zásahu vývojářů de facto i některé hry prostě udělat tak, aby na tom Linuxu běžely, a že je to vlastně nějaká jejich vize. A malinko přeskočím, oni to vlastně říkají na konci v tom výhledu do roku 2021, prostě chtějí Linux držet pořád jako v podpoře, Prašetá. Pořád prostě naživu. Takže pokud máte Linux, používáte Linux, tak nějaký hry tam pořád budou k dispozici. Teďka taková část, která se týká serverů a dat, který protýkali s Steamem, protože to je hrozně moc. S Steamem loni v roce 2020 proteklo 25,2 exabajtů dat. A já teda nevím, jestli z hlavy vystřelíte exabajty ve smyslu... Je to pro mě stejně úplně nepředstavitelné číslo. Já to trochu udělám tak, aby to představitelné bylo. Je to 25 miliard gigabajtů. To už je na představu trochu lepší, na gigabajty toho počítáme spoustu, ale pořád hrozně abstraktní číslo. Je to strašně moc. Už na začátku března, loňskýho logicky, tedy se startem těch lockdownů a tak dále, tak Steam zaznamenal logicky zvýšenou a zvyšující se zátěž na svých serverech. A bylo to už v té době o 30 až 40%, a to číslo pak platí v průměru v zásadě na celý ten rok, oproti roku 2019. Ale byly tam různý výkyvy, samozřejmě, a jeden z těch výkyvů byl Cyberpunk, stahování, a my jsme to, možná jsme to i rozebírali, když ten Cyberpunk vycházel, protože když vycházel Cyberpunk a lidi stahovali nebo si předstahovávali Cyberpunk předtím, než skutečně vyšel, tak v jednu chvíli teklo ze serverů 52 terabajtů dat za sekundu. 52 terabajtů za sekundu. Neteklo všechno ze serverů, i na druhou stranu bylo to 50-50, 26 terabajtů šlo dolů a 26 terabajtů šlo nahoru, upload, download, když někdo potřeboval ještě nějaký další věci. A prostě ta zátěž byla tak enormní, že se mnohdy ve Valve zamýšleli nad tím, jestli to je ještě jako udržitelný, nebo ještě jako zdravý. A zmiňují tam, že se připojili na začátku té pandemické krize k takové té iniciativě, jako pojďme uvolnit internet, protože to se řešilo strašně moc, že lidi se přesunuli domů, využívali internet pro nějakou telefonii nebo prostě pro nějakou svoji práci v mnohem větší zátěži, než by to dělali normálně z pracoviště. A že s tím opravdu v tu chvíli optimalizoval například vydávání updateů, že prostě kladl důraz i na ty vydavatele, nebo prostě nějakým způsobem jim jako chtěl jim prostě nabídnout to okno vydání toho updateu někdy třeba hluboko v noci, nikoli během pracovního dne nebo během pracovních hodin. Jako distribuoval tu zátěž. Tak přesně. Oni i různý videoportály, že snižovali kvalitu toho přenosu, toho bitrateu, i YouTube, a třeba i ty předplatitelské on demand služby jako Netflix, ale upřímně řečeno, já si vlastně zpětně nejsem jistý, jestli dodatečně došlo už k tomu navýšení, navzdory těžko tomu, říct, že teda jako pandemie nebo nějaká krize nepominula zcela. A vlastně jsem si ani v tu chvíli nebyl jistý, jak byly různý protichůdný názory, jestli to bylo zapotřebí. Já vůbec nejsem na tu problematiku žádný odborník, jsem tím naprosto nepolíbený. Jenom si matně vybavuju, že už na jaře se střetávaly názory různých odborníků, kteří říkali, ano, je to zapotřebí. A z druhé strany stáli lidi, kteří říkali, ta infrastruktura tu zátěž bez problémů vydrží. A vlastně někde už pak nečet žádný resume, čímž neznamená, že nebylo, jenom že už to třeba ke mně nedozvučilo. Je ale každopádně fajn, že Steam je prostě tak velký, že i tohle ovlivňuje, takže prostě musel taky sklonit hlavu. A říkají, že třeba optimalizovali v tu dobu i stahování aktualizací samozřejmě různých, nejenom prostě vydávání těch her, který samozřejmě přicházelo, ale ty aktualizace, takže opravdu to chodilo prostě někdy v noci. Co se týče podpory, linky podpory nebo nějakého supportu, tak tam to bylo docela podobné oproti roku 2019. Steam řešil 13 milionů žádostí v loňském roce. 13 milionů žádostí. Já jsem to jako nepřepočítával na dny, asi by to nebylo úplně nebylo tak těžký, ale asi se ta linka docela prohne. Je to jenom o 5% víc než v roce 2019, ale je to dvojnásobek čísel z roku 2017, takže vidět, že prostě hráči, jako jejich víc, mají toho na řešení asi víc, asi jo, tak jim pořád volají. Komplexita té služby roste, takže se ptáš i na věci, které nejsou nutně spojený s hrama, že jo? Prostě jako, jak mám koupit tohle. Jako, možná jo. Pro mnohých dotazů dostáváme i jako v komentářích docela dost, takže ten support bude docela jako zaplevelený. Nemůžu najíždím ani na pračce. jo, přesně. Přesně. Samozřejmě na to potřeboval Steam nebo Valve reagovat na ten zvyšující se zájem o Steam a tak dále, a jde to asi i ruku v ruce právě s tou zátěží toho internetu, respektive odbavování toho datového toku. Takže upgrade
upgradeovali v loňském roce datový centrum v Chicagu a přidali 3 další nový datový centra, velký, ve Frankfurtu, to je k nám nejblíž, a myslím, že to asi i pozitivně muselo ovlivnit chod Steamu v České republice. Pak přidali v Dallasu a v Buenos Aires a v první polovině letošního roku hodlají přidat další 2 až 4 velký datový centra zase různě po světě. Takže jako je vidět, že i za tímhle stojí podle mě jako strašná investice, jo, a nejenom asi finanční, ale i lidská. Jo, to jo, jako celý to vytvořit, napojit do té sítě. Infrastruktura, jo, jako chlazení a tady ty věci. Jakože ta infrastruktura zatím si myslím, že musí být fakt jako dobrá jako ukázka pro technicky nadšený lidi, protože to bude komplikovaný jako prase a chtěl bych to vidět vlastně v praxi. Že to nebude jeden systém, ale hromada malých systémů, kterým se budu mluvit, fakt jako. Šílený, jo. I pro tu optimalizaci toho stahování a tak dále. No a tím jsme vlastně asi vyčerpali ty statistiky, nebo minimálně ty zajímavé statistiky, tam toho povídání je spoustu, ale mám tady ještě ten výhled do toho roku 2021, jak jsem sliboval, tak Steam hodlá už konečně dotáhnout v Číně spuštění čínský oficiální verze Steamu, pracuje na tom s Perfect Worldem a říkají, že v pevninský Číně bude to konečně spuštění začátkem letošního roku, takže už to tam asi doklepnou a vlastně nevím, jestli je to dobře nebo ne, protože v Číně se lidi připojují přes VPNku, aby se dostali ke všem hrám, který ani třeba nemusí mít tu státem danou licenci. Což v podstatě teďka jde a není to tak nějak jako postihování asi, nebo nejde přesně. Potom se nějak tvrdě, zatímco v případě, že tam ta služba bude oficiálně, tak bude tak začnou pravděpodobně to problém, anebo se prostě vůbec k té neoficiální verzi nepůjde dostat, nebo to bude třeba ještě komplikovanější a tam se samozřejmě ty hráči, jak jsme to opakovaně provírali, bojí toho, že ty verze, které budou v té nabídce, budou upravený, případně tam nějaký hry vůbec nebudou. Je to tak, takže uvidíme, taky to asi budeme monitorovat na Vortexu, jak to tam probíhá v Číně. Dál se Valve zavázalo, že ještě vylepší uživatelský rozhraní, ale to je spíš takový step, který si myslím dá úplně každý, kdo provozuje nějakou aplikaci. Nicméně tady specificky zmiňují, že se budou zabývat mobilní aplikací. Ta je teda taková hodně zvláštní, řekněme, obstarožní trošku a říká, že prostě potřebují zlepšit, tak aby jako měla i víc funkcí, aby byla bezpečnější a tím pádem, aby i připojování do Steamu bylo bezpečnější, protože Steam, ale asi je to zase dáno tím, kolik je tam registrovaných lidí, tak já jsem se koukal různě nějaký diskuze na Redditu a často tam prostě lidi řeší, že se jim tam jako lidi přihlašujou, že jim prostě hází mobilní aplikace takový ten prompt na to ověření, fázový, jo, ale že si prostě nejsou úplně jako vědomi, že by jim někdo jako odcizil to heslo, jo, a že se to děje jako hodně často, může i nemusí to spolu souviset, někde prostě hesla unikly, používáš stejný a prostě od někdo unikly a proto to někdo nějaký boti zkoušej i do Steamu, ale děje se to docela často. A to je docela dobrý point, teďka nedávno, že PlayStation vydával tu svoji oficiální aplikaci znovu a už je jako konečně použitelná jako doplněk pro PS5, nějakým manažování, stahování a podobně, to může být celkem fajn, si naklikáš ty věci dopředu a pak to pustíš. Jasně. Takže jako jde to i dobře. Určitě. Budou rozšiřovat věrnostní program, řeší, jak odměňovat hráče, včetně těch, kteří nemají moc zájem o komunitní funkce na Steamu, takže to jsou prostě, oni tam spustili ty věrnostní body, za který si můžeš něco pořídit a logicky pak všechny takové ty věci, které jako sbíráš těch hráčů, dostáváš za to nějaký skóre a tak dále, takže nějaká lepší práce s tou komunitou, to je prostě jejich nějaký cíl nebo řekněme předsevzetí. Jak už jsem říkal, dál chtějí podporovat ten Linux, to už jsem tady zmiňoval, budou dál řešit takový ty prototypy různých funkcí, které se začaly objevovat na Steamu v uplynulých, dejme tomu třeba 12-18 měsících, takový ty různý vylepšený vyhledávání a doporučovaný obsah a nějaký takový ty ukázky těch her a jo, tyhle věci. Algoritmy, ty jsou dost přesně, jako zakletý, že? Chtějí do toho prostě zapojit umělou inteligenci a tak dále, takže oni tomu říkají, že to je tady jejich laboratoř, že jo, těch jako různých nápadů, všechny mají nějaký číslo a nějaký název, takže to samozřejmě bude dál fungovat. No a pak taky logicky jako všichni ostatní mají ještě spoustu věcí, o kterých nemohou mluvit, ale moc se těší, až se o nich dozvíme. Třeba i nějaký hry. Třeba nějaký hry určitě. Tak tolik asi k tomu. Víc tady není, víc toho nevyškrábu, ale jak říkám, myslím si, že to je docela jako pěkný zrcadlo tomu, co se vlastně v celém světě videoher děje. Kde je ten Steam, který byl jenom obchod v minulosti? To už dávno neplatí. Nebo klient, který tě tam rušil, jenom když si chtěl hrát něco. Jo, nebo něco podobného. To už je dávno. Dobrá, díky za tohleto téma. No a povrhneme se na třetí blok, ve kterém se Petr bude věnovat novým upgradeovaným next genovým verzím hrám od Milestoneu MXGP 2020 a Ride 4. Jak už jsme říkali, Petr zkoušel Ride 4, nikoli Dirt, a MXGP 2020, no jenom kvůli tobě. Okay. Ve verzi pro PlayStation 5, to znamená next genovou edici her, které vyšly konce minulého roku, Ride vyšel dřív než MXGP. Ride listopadu někdy cca, pokud se a paradoxně teďka MXGP, ten update zase dorazil dřív než Ride, no to není až o tak pár dní důležitý. Naštěstí, jenom.
Pojďme se teda na to podívat. Jsou podle tebe tyhle ty verze, když začnu tak uprostřed, jakýmsi náznakem toho, co nás teda v produkci od Milestoneu čeká v těch nadcházejících letech na těch aktuálních konzolích? Doufám, že úplně ne, doufám, že to bude trošku lepší v budoucnu. Ten důvod, proč jsem vlastně se chtěl zahrát tyhle ty hry, tak je hlavně v tom, že těch závodních titulů na nových konzolích vlastně není moc. Řešili jsme to vlastně nedávno, co jsme si zahráli jako něco s autama. A pořád jsem se vracel k tomu GTAčku, který jako byť je úplně jiný, tak je to vlastně jedna z těch lepších arkádových závodních her, který si můžete teďka zahrát, mimo jiné. Nicméně Ride jsou spolu s Dirtem a teda MXGP jako, sobě, jako nevlastní sestrou vlastně teďka první vzorky nějakých next-genových titulů, který si můžeme skutečně zahrát. Neúplně teda pravověrný, ty upgrady jsou samozřejmě jako hezký, jsou zdarma pro zákazníky, kteří si pořídili PS4 verze, takže to je samozřejmě jako velký bonus. Stejně tak ty hry vycházejí přeboxovaný normálně v retailu, můžete si koupit v obchodě PS5 verzi Ride 4 oficiálně. Já jsem zvědavý, jestli se někdo ozve přeboxovaný v retailu, jestli je zajímavá kombinace, no. Ale prostě můžete si koupit krabicovou verzi, která je PS5 oficiálně jako označkovaná, byť je to ta hra, kterou si vlastně opečujete, když ji máte digitálně, nebo v původní variantě. Je to upgrade, to znamená, není to taková ta jako referenční hra pro novou konzoli, je to prostě pořád titul, který vycházel v minulosti a byl prostě trošku osvěžený a zlepšený. Obě hry vycházejí pod Milestonem, my víme, že to je jedno z největších jako produktivních studií, pokud jde o závodní tituly. Už v březnu budou mít další. Super, už se mají těším. Mají ten Supercross, nebo co jsem to říkal, Supercross 4 pod Energy. A Monster Energy. Teďka se můžeme vsadit, jak moc podobný si budou ty hry z MXGP 2020. Jsem schopný říct, že to prakticky jako jenom přeskinovaný. Nicméně dvě hry, stejný studio, a přesto se ty implementace všech těch upgradeů trošičku jako liší. Jo? Jsou tady nějaký tři jako tracky, které já si jako beru, který měříme jako upgrade, to znamená jako vizuální kvalitu, nějaký nový featurey, které jsou spojené například s ovladačem, DualSense nabízí řadu věcí a pak nějaké ale mechanické změny, které jako trošku šahají na hratelnost. Aha. Ty už jsou trošku míň častý, spíš teda vůbec, jsou takové jako jednohubky a nebudu úplně jako spojovat, není to nic velkého, nakouzli jsme to v našem vysílání. A je to například množství motorek na trati, který si můžete vyzkoušet. Jasně. No ale tak to je jenom klůček odtud k té grafice. Tak která z těch her podle tebe si polepšila v té next-genové verzi víc, nebo která učinila větší pokrok, jestli je to vůbec možný říct? Je to v obou případech je to měřitelný rozdíl, to si myslím, že je nutný říct. Frame rate je v první řadě to asi nejpozitivnější, hra se skutečně hýbe mnohem plynulejš. Prospívá to tomu zážitku z té hratelnosti a z rychlosti. Ta zvlášť jako z pohledu první osoby je úplně jako nemocná, ještě víc než tý původní. Na druhé straně není ten zážitek úplně konzistentní. Například rychlost obrazu v menu Ride 4 je super, tím, jak všechno hezky reaguje, jak je jako mnohem responsivnější. Paradoxně je to věc, kterou by si nečekal, že bude tak jako viditelná, ale prostě cítíš, že menu reaguje rychleji na věci, že se rychleji vrací z okna do okna, že se i nějaký pop-upy rychleji zavírají. Taky jako malinký věci, ale jako zcela pozitivní. U MXGP, byste to hráli kluci ve streamu, tak jste si třeba mohli všimnout, že editace postavy jako jeden z prvních kroků ve hře je takový zpomalený podivně. Není úplně plynulej proti jako gameplay samotnému, což je zase jako jedna z těch nekonzistencí, která tě nutí se ptát, jak je možný, že jedno studio dělá dvě hry, vlastně zaměřený na stejnou věc, ve smyslu nějakých upgradeů. Jasně. A přesto se tak moc liší v některých věcech. Že tam je jako i trošku jako zmatek mezi těma týmama samotnýma a toho, co vlastně asi jako dělají, k tomu přistupují. Nicméně framerate, byť je tuším dynamický, tak v případě Rideu byl prakticky vždycky jako nějakých 60 FPS, necítíš nějaký propady, takže tam na téhle úrovni kompromisy nejsou. Rozlišení už dynamický je a paradoxně větší rozlišení může tomu jako běmu trošku škodit. Tady musím říct, že ve všech těch upgradech jako je na tom trošku MXGP. Hodně je to daný tím prostředím, tím, že je to bahno, bordel, špína, déšť. Takový semknutější, to je hodně lidí je tam, nebo jako víc lidí. Působí to vlastně jako organičtější, což je zajímavý, byť ty tratě se taky docela opakujou, jsou vlastně časem dost stejný, je to přece jenom jako bahna, jako všude dost, ale Ride tady víceméně ještě podhalí takovou prázdnotu kolem tratí. Což je divný, že by to člověk takhle řekl, ale byť je ten obraz hezčí, má skvělý detaily motorek, rychlejší animace, které jsou prostě plynulejší, tak o to víc najednou prokoukne, jak moc kolem tebe je nic. Jak je takový jako jenom unavený a nudný. A vlastně o to víc jako ještě si podpříš to, co jsme říkali už při recenzi Ride 4, že byť se prezentačně ta hra zlepšila, byť už působí jako mnohem honosnější, než působila na začátku, tak najednou ten samotný závod je takový jako unilej, ne ve smyslu hratelnosti, ale ve smyslu toho vizuálu a prezentace. Jo, takže ty změny jsou veskrze pozitivní, si myslím. Opět jsou zdarma, takže by byla škoda si jako stěžovat. Ale kdo čekal nějaký velký rozdíl v té kvalitě prezentace, byť textury jsou hezčí, tak vlastně nepozná tolik jako velkých rozdílů. A určitě to není důvod, proč by někdo teďka měl čekat na PS5, i když si tu hru chce zahrát teďka na PS4. Není tam ten důvod, není. Okay. Myslím si, že tady to jako je celkem nutný říct.
že je to prostě jen další předěl a takový jako MVPčko, jak se tomu říká, jako minimum viable product, jak tomu říkají někde jako ve studiích. Jako to minimum, co můžeš udělat, abys na to dal štempel, že to je upgradeovaný a můžeš to vydat. Trošku škoda, na druhou stranu po těch letech nemyslivo, tak jako Milestone čekáme něco víc a já jsem si možná víc přál, protože jako vidět ty motorky v té jako butikové kvalitě je pěkný a chtěl by to ještě trošku jako nějaký push dál. Další věc, která nepochybně musela přijít s PlayStationem 5, tak je i implementace nějakých základních prvků do DualSense, do ovladače, haptika, ty adaptivní triggery. My jsme to samozřejmě nakousli už během těch streamů, i my jsme tady podávali nějaké naše dojmy, ty si něco zmiňoval během toho streamu Raidu 4, ale přesto určitě by to chtělo nějak zahrnout do sebe pěkně. Je to k užitku v takovéhle hře, nebo je to prostě jenom lepší vrnění, řekněme? Lepší vrnění je dobrý popis, lepší vrnění je jako něco, co bych to taky nazval upřímně, který sdílí nějakou koncepci obě ty hry. Obě ti dávají signály do triggeru, když najíždíš na obrubníky, když jako dopadáš tvrdě na nějaký prostor, což je tady případ MXGP, v Raidu se moc neskáče zatím. Jasně. Ale není to úplně jako nápomocný. Je to prostě gimmick. Kdybys to sebral, tak ti to nějak jako nepomůže, ani ti to nebude chybět. Je to prostě jenom hezký, že ten trigger trošku vrací zpětnou vazbu, trošku jako brní a poskakuje, když například jako zadním kolem sliduješ někde bokem mimo trať. Jo, je to hezký. Na druhou stranu to, že jsi mimo trať, většinou v té hře i vidíš, takže to není úplně jako něco, co bys potřeboval vědět skrz ovladač. Díky, že jsi mi to řekl, ovladači, což se úplně neděje. Nicméně, to, že vlastně ty triggery kladou mnohem větší odpor, je z větší části nápomocný. V první řadě uplynu, už se ti nestává, že by si byl tak moc jako rychlej a nebo hrabanej a s nějakou motorkou si ujel, že bys to prostě zmáčknul. Tady už je to trošku těžší, děje se to, viděli jsme to u streamu, jasně, ale už to jako neděláš tak snadno. Přispívá to teda větší citlivosti, to, že musíš vyvinout to nějakou pladit sílu. Jde to líp pladit, paradoxně se mi stávalo, že jsem to mačkal moc málo. Jako, že to má trošku opačný efekt, že se vlastně jako bojíš to zmáčnout. Hele, já mu to musím vstoupit. Já musím říct, že prostě když jsem u toho MXGP jsem to nepocitoval. Jo? Tam mně prostě přišlo, že je to jako plyn zmáčnutý na maximum, anebo vůbec. Ale když jsem chtěl dávkovat jako postupně ten plyn v zatáčkách, ve kterých je to na preciznost v tom Raidu 4 hodně, hodně závislý, tak mně prostě přišlo, že nejsem tak přesnej, jako když by mi ten trigger tu protiváhu nedělal. Ano, ano. Že jsem prostě zvyklý z těch předchozích generací ovladačů nebo prostě jakýkoliv jiných, který tohle nemají, tuhle technologii, vlastně mít úplně pod kontrolou celou tu trajektorii a vlastně neřešit ten odpor, který jsem najednou v té závodní hře vnímal jako gimmick. A já mám třeba strach, protože jasně, jako motorky nejezdím vůbec, ale mám strach, že prostě až vyjde F1 od Cody's a vyjde na PlayStation 5 a to budu chtít hrát s tím ovladačem, že prostě nebudu tak přesnej a že vlastně jako já jsem ten plyn dávkoval jako mnohem prostě hůř, mi tak přišlo. Jo. Ale jasně, řešením je prostě to na systémový úrovni vypnout nebo vypnout v té hře, jo. Ale prostě mně to vlastně přišlo jako vylepšení nebo jako pomoc. Mně to vlastně přišlo jako spíš překážka, ale možná to toho zvyku. No. Je něco, co jako řešíme u těch her celkem pravidelně, u Call of Duty, ale třeba v multiplayeru vypínám, protože mi to taky brání v tom být jako rychlej a přesnej. Tady já souhlasím s tím, že to má vlastně máš problém to jako dynamicky regulovat, jako rychlejc a plynulejc na menší úrovni. Že to třeba pustím hodně už. Ano, ano. Protože mi to zatlačí na ten prst. Jako, tak. Ono je vlastně snaží podle mě jako udržet tu stálou hranici. Ano. Ale je mnohem těžší to regulovat jako trošku dynamičtěji a plynulejc. To je jako ten aspekt. Brzdy fungují velmi podobně, ale bohužel ani jeden z těch pedálů zase, ani jeden z těch jako plynů a brzd těch tlačítek, jako by podle mě úplně nehraje s tím, co by vlastně jako mohl dělat, tak by mohl pomáhat ve výsledku. Dokázal bych si představit, že by vlastně ty triggery pomáhaly víc tobě třeba rozeznávat, kdy už jsi tu motorku na nějakém limitu, což je typicky jako u motocyklových her mnohem větší problém než u těch automobilových, které jako zvládneš ty chyby nějak opravovat za chodu, u motorky, když to prostě přestřelíš, tak spadneš. Typicky se nabízí, když už jako zatáčíš, už jsi moc pod plynem, že by třeba ten trigger trošku víc vracel nějakou zpětnou vazbu zpátky nahoru, aby se jako zvolnil, jo, nebo třeba brzdy, když jsou před zamknutím, že by jako ten trigger kladl větší odpor. To se vlastně neděje a je to možná jako možná by to bylo až moc rušivý, že se tady jako dostáváme do sféry, jako to bych si přál, to může být zajímavý, ale nenutně jako uživatelsky přívětivý, což jsou jako takový jako tenký hranice. Druhá strana mince jsou pak vibrace haptika. PS5 pracuje s haptikou jak v Raidu, tak v MXGP i na úrovni toho, že ti vlastně komunikuje pozici ostatních závodníků skrz vibrace a zvuk. To jsme slyšeli během streamu, že už to jako začalo lehce hučet, když někdo kolem tebe jezdil. A ty skutečně vidíš, když někdo třeba pojede zprava, jak se jako ta vibrace změní z pravý strany nahoru a projíždí kolem tebe. Opět hezký. Částečně asi užitečný, když by si třeba hrál jako potichu, bez zvuku, tak samozřejmě to jako dodá nějaký dodatečný feedback. Je to a trošku bordel, protože ve spoustě situacích na tom jako roštu, kde je 20 lidí v Raidu, v MXGP je 14 cca, nebo cca přesně,
tak to vlastně moc nepomáhá, protože ten bordel je kolem tebe neustále a je to spíš jako jenom hezký. A navíc ta haptika vlastně se snaží dělat odezvu i tý po vozovce, ne? Po který jdeš, takže... To možná. Už nejřeší podle mě haptika normální vibrace. To už jsou to už jako, a to je právě na co narážíme, že se kombinují jako několik různých věmů a vlastně ty často nedokážeš poznat, co se ti který snaží říct. Protože za prvý ty vibrace jsou skoro konstantní, protože v rajdu, když narážíš na nějaký otáčkový limit, tak to prostě neustále drnčí. Do toho ten bordel kolem tebe. V MXGP je vlastně ta, jako ten, ta situace, když jsi na maximum otáček, vlastně mnohem častější. Takže vlastně tam to brní neustále. Navíc je tam nějaký jako vrčení i od té prostě dráhy, po který jedeš. Mám pocit, který polevuje třeba ve chvíli toho skoku, kdy je cítit určitý jako zvolení. A při dopadu zase trošku zesílí, když se vrací zpátky. Hmm. Takže je to vlastně jako hrozně hezký nápad, ale když ho zkombinuješ dohromady, tak to jako není nic extra. Jo? Vlastně to velmi rychle zapomeneš a dokážeš se představit, že lidi, kteří jsou citlivější, kteří jako nechtějí tyhle věci jako tolik zažívat, tak to vlastně budou vypínat úplně, protože to jako není nic moc přínosného. Je to zase gimmick, je to hezký, ale nic, na čím bys jako úplně se jako promnul. No a když bychom to použili jako nějaký lakmus, že si vyzkoušel nějaký vzorek next genových nebo první várky po upgradeu her závodních pro nový konzole obecně nebo ten DualSense, máš pocit, že to využití toho DualSenseu jde někam posunout smysluplným způsobem, nebo seš spíš na pochybách stran toho, co jsi říkal? Víš, jako máš teda očekávání, že když do toho vstoupí zkušenější výváři nebo větší vývářský studia, hry jako je Gran Turismo. A teď já nemůžu jmenovat na druhý straně Farzu, protože se tady bavíme o DualSenseu konkrétně v tomto případě specificky, ale že takovýhle týmy dokážou přinést funkce, které by tě přesvědčily? Začíná si právě myslet, že úplně asi ne. Že to, co si maluju, že by bylo jako hezký nebo že by bylo nějak jako originální, zase nemusí být nutně asi jako to, co uživatelé chtějí, že to fakt je doplněk zážitku, ne jako nějaký pomocný mechanismus, který tím má jako v té hře něco jako přidávat navíc, protože pak zase může být moc rušivý a bude kontraproduktivní. Takže jako myslím si, že těch implementací a nějakých způsobů ještě bude spousta a že jich ještě bude hodně odhalit, ale že už to nebude jako nic jako světoborného, nic extra objevného. Jo, ale je to hezký, nicméně nic, kvůli čemu by si skoupil hru samotnou. Okay. Ještě tam jsou teda ty mechanické změny, jak jsem říkal, množství hráčů na trati, jak v single playeru, tak v online modech, pro ride je to 20, jak jsem zmiňoval, pro MXGP 14. Jak moc je to jako výrazná změna zážitku? Ne moc velká, je to jenom hezčí, působí to mnohem živějc. Na druhou stranu ride pořád trpí problémama se svou umělou inteligencí, která je dost jako kritická kolikrát a bourá do tebe a dělá prasárny. U ride to až tak zlý není, je mnohem kontaktnější sport. MXGP. Pardon, MXGP. Jasně, v pohodě. Motáme dvě hry dohromady. Jo, takže jako když to vezmeš kolem a kolem, tak všechny ty upgrady líp demonstruje MXGP. Asi je to možná jako povaha toho sportu, povaha toho, jak se ta hra hraje, co vlastně nabízí. Ride je takový jako pěkný přejezd do nové generace pro lidi, kteří si tu hru chtějí vyzkoušet, ale není to nějaký jako zážitek, který by si jako dal za pásek a řekl si, tohle to je prostě super. Jo, je to prostě jako jenom hezký. A říkám, jako nejvíc zajímavý jsou ty rozdíly mezi těmi implementacemi, protože jsou to detaily, jak jsem zmínil během streamu rajdu. Jo, když aktivuješ závod, tak se že ty triggery nakalibrujou, zpevněji se už jako pracují s tím adaptivním módem. V momentě, kdy například MXGP dáš pauzu, tak se to zase všechno uklidní a uvolní, že to přestane klást odpor. Takový jako malinký věci, kdy jako si někdo řekne, hele, nad tím někdo přemýšlel a řekl si, když máš zapauzovanou hru, nepotřebuješ to přece používat, tak ti to vypneme a podobně. A i tohle to bude jako práce pro ty studia, nějak sjednotit tu koncepci zatím, aby to dávalo smysl a vlastně to bylo hezký i vyladěný. Na druhou stranu, abych jako sodnotil obě ty hry nějak dohromady, je to hezký, je to zdarma z části, když si nekupujete PS5 verzi, která samozřejmě už je jako finančně trošku víc navýšená oproti těm předchozím generacím, ale nejsou to žádný jako dealbreakery, který by tě donutili teďka vytasit peníze a začít jako manišotovat do všechny strany. Okay. To se bohužel neděje, ale na druhou stranu je to všechno hezčí a lepší. Nebo moc, bohužel. Hmm. To je ten náš problém, který tady řešíme. Já jsem nesmírně zvědavý na to, jak k tomu přistoupí třeba lidi z Polyphony Digital, co by hra, která prostě vychází pod hlavičkou Sony, je to jejich hra pro jejich konzoly exkluzivní, tak jsem fakt strašně zvědavý, jestli to jako nakonec bude ta věc, o které se od začátku mluví jako o tom skutečném next genu, protože tady byly příklady, kdy to doslova vystoupilo nad jakýkoliv zážitek z té hry, jak už tady mnohokrát popisoval právě třeba v tom Astro's Playroom, jasně, kde to prostě super, bylo fakt super. Pravda. GTčko zmiňoval ještě před oficiálním představením DualSense jako takovýho. Ano, přesně, že to úplně změní ten pocit. Pak jsme tady, ano, zmiňovali Call of Duty, Jirka si to hodně pochvaluje, prostě u toho střílení, že to klade ten odpor, že to vlastně dělá ten efekt té střelby, no mačkání toho kohoutku. Ale tak jako to popisoval. To
jako Petr. Hezký, vlastně myslím, že obě, na obou těch věcech je něco pravdy, že já to mám rád, ale současně si uvědomuji, že praktičnější je možná to vypnout, jo, ale připravím se o určitou jako emoci třeba. Já se to zapínám třeba v kampani, když hraju single player kampaň, tak si to zapnu, a samozřejmě multiplayeru, jako by mi to pomáhalo, abych byl rychlejší a přesnější, tak si to vypínám. Tak proto máš takhle lepší skóre, teď jsem dělal. Jasně, mám ty triggery. Pak už půjdu pouzat z klávesnice a z myší. Je pravda, že ty rozdíly budeme zaznamenávat mezi žánrama asi nějakou dobu. V rámci pak jednotlivých žánrů uvidíme, kdo se jako vytasí s něčím zajímavým. Asi mě tady možná omezuje moje představivost, tady nechci říkat, že to nepůjde nikam táhnout, dál, to asi určitě půjde, ale necháme se překvapit. Dobrá, tak tolik k hodnocení nebo spíš nějakým dojmům z PS5 Next Gen upgradeů pro RAID 4 a MXGP 2020 a teď už pojďme na rozhovor s Markem Rosou. Pozvání do Vortexu přijal programátor, herní vývojář, zakladatel společnosti Keen Software House a Good AI Marek Rosa. Ahoj Marek. Ahoj. Ahoj. Moc děkujeme, že jsi vážil svůj čas i v téhle době. Jsme moc rádi, že tady můžeme mít a že si můžeme popovídat, a myslím si, že to zaměření toho rozhovoru dost jako nabízí, popovídat si o uplynulém roce, co se u vás dělo, co jste vyvíjeli, kam jste se posouvali a tak dále, tak dále. A těch témat je strašně moc. A já bych, pokud dovolíš, začal na začátek takovým jako spíš odlehčeným témátkem, a to je vaše stěhování. Stěhování Keen Software House i Good AI z Karlína, kde jste sídlili dlouhou dobu, vlastně od založení, jestli říkám správně, a přesunuli jste se do speciálního domu, do oranžérie. Tak mohl bys nám přiblížit, proč k tomu stěhování došlo a co to pro vás znamená za změny? Jasně, tak já už dlouhodobo jsem vlastně chcel nějaký, vlastně ještě možno před založením Keenu jsem chcel nějaký office, který je taký headquarter, který by byl jako náš, že nám to patří a můžeme si to upravit, modifikovat tak, jak chceme. Takže jako já jsem se dlouhodobo na něco také pozeral. No a dlhý čas jsem nevěděl najít v Prahe nič, co by se nám nějak hodilo. A čo je taká, to je tak celkový problém, jako najít nemovitosti v Prahe, že ono je toho milion, ale jako keď člověk je vyberavý, tak si vlastně nevyberie. No a takže to chvilku trvalo. No a keď jsme potom tu oranžerii koupili, tak jsme se rozhodli jako zrekonstruovat, respektive jako urobiť to vnútro, lebo to vlastně byla jako keby holostavba, že zvonku byl exteriér, záhrada, to bylo všetko fajn, ale vo vnútri to byly v podstatě len kamene. Tak chvilku byla nějaká taká fáza jako architekti a povolení a tak ďalej. Potom se začalo, myslím, jako keby na Vianoce s tými stavebnými prácami. To trvalo asi tak 5-6 mesiacov, takže zhruba v tom nejakom júni minulého roku to bylo hotové, tak jsme se presťahovali vlastně celý tým. No a vlastně ještě taká perlička, čo možno ľudia ani nevedia, že my jsme se mezi tým sťahovali snad dvakrát, tak si nepamätám, že to, či to my jsme, keď si člověk prenajímá nějaký kancelářský office, tak je to vždycky na 5 rokov alebo nějak tak. A ten náš Karlínský nám tam ještě ostavil či rok a pol alebo 2 roky. A jsem si hovoril, že tak budeme se stěhovat do oranžerie, na čo tam budeme platit, lebo ono to fakt je jako dost peňazí, že to jsou milióny korun vlastně jako len tak. Tak jsme si našli nějakého jiného podnájemce, lenže se stalo to, že s tou oranžerie to trošku trvalo dlhšie, tie povolenia, všetko možné, takže jsme museli být chvilku na Proseku, myslím to bylo, a chvilku v Holešoviciach. Aha. A potom až finálně do oranžerie, takže kolega Vašek, který má na starosti u nás takéto office věci a stěhovanie, on se stal už úplný profik na stěhovanie firiem, lebo vlastně on se musel z Karlina do Proseku, potom do Holešovic a potom ještě do oranžerie stěhovat. A jako to byla skoro taká perlička, by som povedal, že ono aj tak potom boli tie home office a tak, takže väčšina ľudí to ani nezaregistrovala. No a v oranžerii sme teda odvtedy, nám sa tam páči. Teraz ešte chystáme ako poslednú fázu a to je vlastne urobenie záhrady. Akurát zrovna teraz som mal stretnutie s takými architektami, čo sú odborníci na barokové záhrady, aby sme to urobili fakt tak nejak, jak to má byť pre takú budovu. No a ja som šťastný aj preto, že ako ono to nemá ekonomické opodstatnenie, si myslím, niečo ako oranžerie ako office, pretože ako to neprinesie žiaden zisk. Ale pre mňa je to, ja neviem, jak to povedať, že prostě to tak muselo byť a hotovo, že ako tak nejaký to chcem. Sen možná? No, nejaký sen. Mm. Tak, tak. A myslím, že aj pre ľudí je to príjemné. A napríklad v lete teraz ešte, keď chvíľku neboli, sme nemuseli mať rúšky a prostě keď to bolo také ako v pohode, tak sme tam mali furt nejaké grily, na zahrade sa jedlo a tak ďalej, že to je taký ako druh práce, ktorý vlastne väčšina ľudí nemôže mať, lebo je niekde v nejakom klimatizovanom office a tak ďalej. Takže pre mňa, že vlastne pre mňa tá firma aj tak není ako firma, ako nejaký zdroj ekonomické obživy, ale také hobby, hej. Takže vlastně jsem si to hobby tak trošku nějak upravil ještě takýmto způsobem. Takže
to byl také možno dlhá introduction k té oranžerii. Mimochodem, jak markantně do těch plánů a do toho stěhování vstoupila ta aktuální situace ve světě? Nakolik vás to třeba vyhodilo z koncentrace, protože jedna věc je, že se třeba spousta studií a firm přepínala na home office a úplně jiný to musí být ještě ve chvíli, kdy vy sami plánujete něco takhle velkého, jako je stěhování do vlastních prostor. Já myslím, že to bylo minimálné. A vůbec to malo nějaký, jako nějaký faktor na tu na ti rozhodnutí a že ono vlastně, jak si dobře vzpomínám, tak v nějakom takom nějakom březnu alebo něco také to začalo, že? Potom začaly všetky ty lockdowny, home office a tak dále. To jsme zrovna byli v těch Holešoviciach, takže na taký mesiac, dva, možno tri, všetci byli doma a potom prebehlo to sťahování. A myslím, že aj to sťahovanie prebehlo ešte počas alebo na konci tých lockdownov. Takže väčšina ľudí vo firme si to nevšimla. A my sme ale, podľa mňa to je šťastie firmy, jak sme my, že jednak, že ten trh máme v zahraničí, navyše nás sa vlastne nejaké lockdowny a tak ako nedotkli, hej, že dnes sme reštaurácia alebo tak. Takže v tomto sme takí tí šťastlivci. A keďže tie naše systémy a všetko sme mali tak, či tak už predtým pripravené na to, aby niekto mohol robiť home office a niekto nie. Takže pre nás v podstate niečo bolo to, že sa porozvážali taxikom domov počítače. Že ten, kto chcel, hej, ten, kto chcel robiť na svojom vlastnom, tak mohol. No a to bol taký detail úplný, si myslím. Takže ako reálne si myslím, že to nemalo žiaden ako vplyv a malo to nejaké výhody a jedna bola tá, že konečne nám to rozviazalo ruky v tom, že môžeme najmať aj ľudí bez toho, aby boli v Prahe. Že vlastne teraz ten tým rozširujeme, ale skôr smerom ako keby do zahraničia. Pretože tu je predsa len 10 miliónov ľudí, ale vo svete sú miliardy, takže ako dá sa z toho lepšie vyberať. A v čo nám to ešte možno tak nejak... No, to je taká hlavná vec, ako toto práve to. A možno ďalšia vec je tá, že sa ukáže potom aj to, že či sme schopní manažovať ten tým a ten projekt aj bez tej fyzickej ako prítomnosti dohromady. A potom sa ukázalo, že áno, že nemá to ako žiaden vplyv. Takže tak. No, celkem ta práce z domu, ta asi teď v tuhle chvíli probíhá i teď. Předpokládám, že asi nejste fyzicky v kanceláři, nebo přesto dochází někdo do kanceláří? No, například já a pár kolegů, některý z Good AI, těch jsem tam viděl jako tak nějak pravidelně, taky dvaja. A potom z herného skínu, myslím si, že nikto. A to je právě taky zajímavé, že aj ty ľudia z skínu, tam bolo oveľa viac ľudí na home office, než ľudí z Good AI. Že Good AI napríklad počas leta fungovali normálne v office, ale kín fungovala väčšina ľudí z domu. Veľká sranda. Len pár ľudí chodilo do office, do oranžerie. Veľké zvláštne. A že ako, možno je to podľa veku tých ľudí, neviem, ale ako to ma trošku prekvapilo. A teraz je tam pár ľudí, ktorí ale ako keby sa starajú o tú budovu a dorábajú tam nejaké veci a tak ďalej. Takže tí tam sú. No, takže je to fakt relativně prázdné. Já to ještě právě navážu, já jsem se koukal třeba, jak máte otevřený inzeráty do kínu i do Good AI, tam vlastně potrhujete to, že ta práce z domu nebo práce na dálku je pro vás přijatelná, že je to něco, co akceptujete a funguje to. Objevaly se informace od různých společností, že ta pandemie a ta nutnost tedy přestěhovat lidi, pracovat domů, změnila to jejich fungování a třeba nastavují permanentní práci právě z remotu nebo prostě z domovních pracovních stanic. Je to něco, co berete jako věc, která se taky u vás takhle vyvinula, nebo až pandemie skončí a doufejme, že to opatření někdy jako klesne tak, že už bude moct žít normálně, takže se zase ty lidi vrátí a přece jenom je lepší být fyzicky na jednom místě. Potom jako vždycky je to tak nějak příjemnější na jednom místě, ale my jsme si právě dali také nějaké pravidlo, že nesmí to být ten rozhodující faktor, keď naberáme toho člověka. Že pokud zrovna včera jsme mali diskusi o jedné nové role a já jsem tam povedal, že jako ideální případ je, že ten člověk by byl senior, skúsenosť s hrami a že žije v Prahe alebo že môže sa presťahovať do Prahy. Ale keď by toto nejakým spôsobom blokovalo ako to množstvo tých ľudí alebo ten púl alebo niečo také, tak musíme dropnúť jednu z tých vecí. A prvá by bola tá prítomnosť v Prahe. Jasne. Takže ako vôbec vlastne sa nechcem ani pozerať na to, že či tí ľudia teraz sú v Prahe alebo neskôr budú v Prahe. Že proste vôbec sa nechcem brať v potaz, lebo cez tie Zoomy sa plne dobre fungovať. Aj keď si myslím, že ono to sa trošku zmení, keď polka ľudí bude zase v office a druhá polka bude na Zoomoch, že už to bude také všelijaké. Ale my sme vlastne aj to tak nejak otestovali v lete, lebo v Good AI práve tam veľa ľudí je v zahraničí a nič s tým nespravíme. Proste ako keď je chalaň v Amerike, tak sa nepresťahuje sem, alebo proste to nejde. Takže musíme mať ja neviem, také kamery, také jabry, také všelijaké tie videokonferenčné veci, aby to zvládali. A mi sa fakt zdá, že to
ničomu to ako nič to nekomplikuje, nič to nebraní. Že ono to pôsobí tak nejak, že lepšie sa fyzicky stretnúť, ale niekedy ani ne, pretože nestracujem často dopravou. Není to také, že 15 minút tam sedím, čakám na toho človeka, že mi príde, že na tých Zoom koloch sú ľudia ako keby dochvíľnejší, taký mám pocit. Že... A, lebo on je fakt dosť blbé, ako tam sedieť 15 minút, čakať na niekoho, takže vlastne nikto to nerobí. Takže a ešte jedna taká zvláštnosť, a teda zvláštnosť, taká novinka pre mňa je tá, že mne vlastne dosť vyhovuje, keď som na tom Zoom kole s niekým druhým, že mám tam počítač pred sebou, môžem si ho otvoriť a vlastne keď si niečo neviem spomenúť, tak si to hneď nájdem. Zatiaľ, čo na tých fyzických meetingoch ten človek sedel a buď si niečo pamätal, alebo nepamätal. Takže pre mňa je taká novinka je tá, že aj keď sa vrátime do toho pôvodného ako režimu, tak ja stále budem na meetingy asi so sebou nosiť notebook, lebo vlastne si môžem pripomenúť nejaké informácie. Takže v tomto, to sú také tie pozitíva tej pandémie, by som povedal, že tieto veci sme si uvedomili a otestovali. Poďme sa z tých obecnejších témat přesunout k tým konkrétnejším. Padlo tady několik projektů, termínů. Možná pro zpřesnění pro naše diváky, kteří třeba nesledujú tvoji práci pravidelně. Můžeš říct, co tě teďka vytěžuje nejvíc, nebo co je teďka tvůj primární zájem ze všech těch věcí, které děláš a na které se soustředíš? Tak je to pár projektov. Jeden je Space Engineers, samozrejme. Nejaké taký podporovanie a vydávanie nejakých ďalších updateov do tej hry. Potom pripravujeme nejakú novú vec, o ktorej ale by som nemal hovoriť, tak to kým ešte to není ako nejaké, ale to je ako fakt veľká vec a veľmi dôležitá pre nás. A súvisí to samozrejme so Space Engineermi, ale to je veľká vec. A potom v Good AI, tam je toho viac, inak takéto nejaké celkové manažovanie alebo tak, ale ešte viac než to, sa venujem ako keby vlastnému researchu v tom General AI. Ja som to aj teraz vlastne vydal taký nejaký blog post, že tam má, to nazývam, že Manual Badger, taká nejaká architektúra, ktorá má vlastne, z ktorej má vyemergovať niečo, jak nejaká inteligencia a tak ďalej. A o tom by som mohol samozrejme povedať aj viac. Takže tomuto projektu, ktorý sám si aj programujem, robím si to a tak ďalej, lebo to sa mi ukázalo, akože po toľkých rokov CEO-vania mi to vlastne chýba to, že ako fakt si niečo urobiť vlastnými rukami, že nemusí to vysvetľovať ľuďom a kontrolovať to a čakať a tak ďalej, ale že si to urobiť. A druhá vec je tá, že keď to robím, tak tomu vlastne porozumiem tisíckrát lepšie, než keď to len s niekým diskutujem. Takže tento, nazvime to, že Manual Badger alebo Memetic Badger. A potom je tam ešte jeden projekt AI Game. A to robíme v Good AI, ale vlastne je to hra. A tiež taká experimentálna, ktorej hlavná pointa je v tom, že v tej hre sú nejakí agenti a vlastne ja ako hráč ich učím. Oni majú nejaké vlastné motivácie, drivey, ako proste nejaké ciele. A ja ich môžem len tak trošku ovplyvňovať cez to, jak ich učím. Ako nemôžem im prikázať, že urob to, choď tam, ja neviem, naťaž súroviny, to im nemôžem povedať. Môžem ich len nejak ovplyvňovať. Takže vlastne aj s touto hrou tam ako experimentujeme s tým tak, aby jednak fungovalo to AIčko a jednak, aby to bolo aj zábavné. Lebo je to vlastne ako taký nový neotestovaný koncept a uvidíme, či to je vôbec zábavné, hej, ako hrať takú hru. Takže toto, potom trošku tá oranžeria, ale našťastie, ono veľa vlastne tých vecí, sú tam ľudia, ktorí to manažujú, takže ja vlastne celkovo fungujem tak, že si ako keby detailne riešim len tie veci, ktoré považujem za kľúčové, alebo ktorých viem, že ich musím akoby vymyslieť alebo nadizajnovať sám, lebo ťažko by sa tá vízia tomu druhému človeku komunikovala, že ja by som niečo povedal, oni by to aj tak urobili úplne inak, lebo mi ako nevidia do hlavy. Takže tieto veci si robím sám, ale potom vlastne tak či tak sa snažím toho čo najviac delegovať na tých ľudí, aby urobili bezo mňa, bez môjho feedbacku alebo input toho čo najviac. Takže napríklad na Oranžeri som robil relatívne minimum vecí a alebo napríklad aj tej AI hre, tak dlho som tam, že také, že niekedy 2 mesiace niečo tam robia, ako nejaké experimenty a to, samozrejme sa do toho až tak ako detailne nepozerám, potom si to nejak vyhodnotíme a tak ďalej. A zrovna u tej AI hry ma teraz asi čaká skôr také intenzívnejšie obdobie, že aby sa tá moja vízia, ktorú úprimne ani neviem presne, že niekedy ten človek mal taký pocit a nevie to, aké vysvetliť ani sám sebe. Takže na to, aby som sa vlastne sám zorientoval, či je tá moja vízia v tej hre, tak
těž se do toho budeme muset trošku ponorit. No, těch projektů je hrozně moc, já bych to prostě rozdělil na ty dvě základní větve, pokud dovolíš, teda King Software House a Good AI. Já logicky sleduju dění v obou těchto z těch entitách, nicméně méně jasná než ta herní, která je definovaná titulama, updatama, patchema pro Space Engineers, případně další tituly, je pro mě méně jasná ta Good AI. Tak s jakou vizí si tuto společnost nebo tuto větev tvojí společnosti zakládal? Co je cílem, co má být produktem Good AI, řekněme, kde se budeme setkávat s nějakýma výsledkama vaší práce? Tak ten dlhodobý cíl, ten vlastně, s kterým to celé začalo, bylo to, že urobiť takzvané to General AI, čo by malo byť umelá inteligencia, ktorá sa vie adaptovať na nové úlohy bez toho, aby bolo treba ľudí na to, aby nejakým spôsobom natrénovali to AIčko, pripravili datasety a tak ďalej, aby tá umelá inteligencia sama sa vedela adaptovať. A ďalšia vec, to, aby sa vedela adaptovať aj na úlohy, ktoré aby vlastne sa vedela sama zlepšovať, hej, aby vedela zlepšovať to, jak sa adaptuje na tie nové úlohy. A keby som to kontrastoval tu General AI s takzvaným Narrow AI, alebo to ako AIčko, ktoré máme dneska, tak dneska, keď mám nejaký task a chcem natrénovať AIčko, aby riešilo ten task, tak potrebuje nejaký inžinier alebo researcher, potrebuje pripraviť dáta, nejakú trénovaciu metódu, nahekovať tam milión vecí, aby to proste nejakým spôsobom fungovalo, a potom sa s tým trápiť a vychytávať všelijaké edge case, na ktorých to nefunguje. A prostě je to strašně náročné na tu lidskou práci. Že v jistém smyslu, jak kdyby, by som byl, že v té umělé inteligenci je možno 1% umělá inteligence a 99% je ten člověk, který to musí natrénovat a připravit. Jasně. A u té General AI tam právě musíme dojít na nějaké algoritmy, které zlahčí alebo jako urychlí ten trénink tak, aby to natrénování se na novou úlohu bylo pro člověka v podstatě něco také, že hej, AIčko, choď a vyřeš hento, choď a vyřeš tamto, aby nemusel nad tím strávit měsíce práce ten člověk. Další věc, která může být, jak jsem spomenul, že AIčko, které se bude samé zlepšovat, takže bude například anticipovat, že čo ten člověk asi od něho bude potřebovat a samé se bude nějak upravovat, hledat nějaké vylepšení, aby keď príde s tou požiadavkou ten človek, aby to vedelo rýchlo vyriešiť. Prípadne ďalšia vec môže byť to, že to AIčko si bude dávať samé vlastné ciele, jednak preto, aby sa pripravoval na to, čo bude chce ten človek, ale jednak aj preto, aby ako explorovalo ten priestor tých možných, nazvime to, vynálezov viac a viac. A toto je podľa mňa strašne zaujímavá oblasť tiež. A že vlastne, lebo napríklad ďalšie také porovnanie medzi tým Narrow a General AI je to, že to Narrow AI je ako keby proces, ktorý konverguje do nejakého bodu, že jednoducho začínam, že mám nejaké AIčko, ktoré chcem, aby niečo robilo a ono to robí veľmi zle. A postupne, ak cez ten backpropagation a tak ďalej upravujem tú neurónovú sieť, tak ono to robí lepšie a lepšie a lepšie, že to konverguje do jedného, nazvime to, bodu alebo nejakého minima. Do jedného cieľa. A čo je trošku ako keby opak toho, čo my by sme napríklad chceli. My by sme chceli AIčko, ktoré naopak bude divergovať do rozličných smerov. Takže nebude len ako úzko zamerané do jednej veci, ale bude chcieť skúmať takú, nejaké vesmírne lety, umenie, počítačové hry, proste youtuberstvo napríklad a tak ďalej. Že ako aby fakt divergovalo a aby aj keď nájde nejaký ako keby koniec toho stromu, tak aby si ešte to zase našlo nejaké nové možnosti. A to je práve zaujímavé aj na živote, na vesmíre, tak nějak filozoficky celkovo, že jak vlastně je ta naša společnost, alebo ten život, by som povedal, jak ako diverguje, že to je fakt taký nástroj na to, aby to hľadalo nějaké ako divergentné smery, tak právě ten, například ten můj projekt, ten k tomu pristupuje už tak od začátku, že se snažím hľadať něco, v čom, čo má vlastnost prinášať čo najviac ako novelty v tom, jaké cíle si například to AIčko samé vymýšlá. To je právě ta pointa. Při vývoji umělé inteligence jako programátora člověka, myslím obecně, inspiruje spíš něco relativně vzdáleného, to znamená, že se podívá třeba na nějakou vědecko-fantastickou literaturu nebo film a vidí nějaký skutečně hypotetický cíl, něco extrémně pokročilého, k čemu se chce dostat nějakýma malýma krůčkama. A nebo ten progres zaručuje spíš snaha víc vstříc, dejme tomu, konkrétním zakázkám nějakých hypotetických klientů, který už ví, jak by tu AI využili v blízké budoucnosti, ale nějakým jako úzce zaměřeným způsobem, který je pevně daný. Tak právě u toho Good AI já jsem začal z toho prvého směru, že já jsem na to šel tak nějak ideálně, že čo by jsme potřebovali, ani jsem se nepozeral na nějaké konkrétné use casey. A čo môže byť taká trošku aj slabina toho prístupu alebo tak, ale naozaj mi šlo o to, že
takto, lebo keby som ako robil nejaký konkrétny use case, tak si poviem, že poďme urobiť self-driving auto, poďme urobiť, ja neviem, nejakú reklamu s ajíčkom alebo niečo také. Ale jednak, že ma to až tak úplne nezaujímalo, ale som si aj hovoril to, že ono ja dokonca aj takú knižku máme na to, a sa volá, že How to Solve, alebo nejak tak. A tá je o tom, že častokrát takéto obecné riešenie, nájsť obecné riešenie je oveľa jednoduchšie, než nájsť hromadu tých veľmi špecifických riešení. A on to častokrát tak funguje, že riešim nejaký problém a môžem naozaj nájsť riešenie na všetky ako keby varianty toho problému, alebo sa pozriem ako trošku z vyššie perspektívy a nájdem nejaký spôsob, nejakú vec, ktorá to spája a vyrieším tu a vlastne nájsť riešenie tejto veci oveľa ľahšie než všetky tie podproblémy. A vlastne tomu to verím, aj v tom prístupe, v tom Good AI, že tak by sme to mali urobiť. No a potom v čom tento náš prístup pretaviť v niečo ako konkrétne, čo zarobí peniaze, ale bude pre niekoho užitočného, lebo ako cieľ Good AI naozaj není akademický výskum, ale naozaj je na konci vybudovať niečo, čo môže byť užitočné. Že len pre akademický výskum by som to nerobil. No a tak v čom to bude môcť byť užitočné? Ako jedna časť tej odpovede môže byť taká, že podľa mňa budeme prekvapení, že ako ono to častokrát tak je, že človek má nejakú ako víziu, niečo také ako neuchopiteľné a jak sa k tomu približuje, tak sa niektoré veci ako začnú vynárať. Takže podľa mňa tam budú nejaké prekvapka. A potom pravdepodobne veci, kde buď to naše AIčko bude mať nejaké schopnosti, ktoré iné AIčka nemajú z nejakého dôvodu, takže budeme vedieť automatizovať nejaký task, ktorý ľudia alebo AIčka dneska ešte nevedia automatizovať. V tom môže byť nejaká ako pridaná hodnota alebo nejaký taký ten bezkonkurenčnosť. No a čo tam ešte môže byť ďalší taký prínos? No ich je vlastne viac a jasne, ešte jeden napríklad takýto dôležitý môže byť ten, že use case, kde potrebujeme, aby sa to AIčko bolo schopné adaptovať, že tá úloha má tú vlastnosť, že je ako veľmi premenlivá. Takže vlastne napríklad dobrý príklad teraz je ten GPT-3 od OpenAI, neviem, či to zachytili, to je vlastne taký AIčkový algoritmus, ktorý bol natrenovaný na obrovskom množstve textových dát, ale akože fakt veľa, že nejaké petabajty a tak ďalej. A jediné, čo to vlastne robí, je to, že to vie predikovať ďalšie písmeno alebo slovo v texte. Čo ako neznie ako moc, hej? Yes. Ale fakt je ten, že keďže to ako bolo natrenované na obrovskom množstve dát a tá architektúra je docela ako chytrá, že má tzv. Attention, že ako pozornosť, že vie sa presúvať, tak to robí aj veci, ktoré by od toho človeka keby nečakal, že dá sa to napríklad formou len komunikácie s tým AIčkom takzvané naprajmovať na nejakú ďalšiu vec a ono potom vlastne v tom predikovaní reaguje, ako keby mi odpovedalo. Takže napríklad to GPT-3 a vlastne to by vás mohlo aj zaujímať, že taká stránka sa volá AI Dungeon. Ja a poznám. Poznáš, no, tak vlastne za tým je GPT-3. Jasne. Tak to je, není to ako AGI, ja by som to rozhodne nazval, že to je General AI, ale by som povedal, že to je asi tak najbližšie, k čomu sa ľudstvo vlastne ako zatiaľ dostalo. K tomu, že vlastne tá vec je schopná sa naadaptovať tzv. Few shot spôsobom, že pár malých príkladov a vie sa ako doadaptovať na nejakú novú vec, že nepotrebuje takéto drahé pretrenovanie. A je to zaujímavé a tak. Teď pokud dovolíš, tak to přehodíme na tu kolej, která se jmenuje Keen Software House. Pojďme k Space Engineers. Loni hra vyšla na Xboxu a přinesl se několik docela zásadních updateů. Dokázal bys to zhrnout, co třeba z vašeho pohledu byl ten největší milník ve vývoji této hry? V loňském roce samozřejmě. Jo, asi ten Xbox si myslím. Mm-hmm. Plus několik updateů, ale ten Xbox, lebo chvilku na to trvalo, kým jsme byli jako technologicky schopní vlastně tu hru prenést na Xbox. A takže tým, že vlastne teraz je to hotové, tak to nám ako otvorilo dosť dvere a aj zároveň uvoľnilo ruky. Takže ten Xbox, zároveň sa tým aj overilo to, že hráči na Xboxe tú hru hrajú a že není to len ako čisto PC záležitosť, lebo vlastne predtým sme to nevedeli. Ako, hej, človek si myslí všeličo, ale vlastne potom až tá realita to naozaj otestuje. A takže, a plus aj to, že ten Xbox to ako je schopný utiahnuť tú hru. Teda to je ďalšia vec. Takže myslím, že toto je taký hlavný milník, ale boli tam ešte nejaké ďalšie updaty, ktoré sme robili. Vlastne my sa snažíme každý zhruba kvartál vydať nejaký update. Tak tých tam bolo zopár minulý rok a tiež išli fajn. A vlastne, čo je dobré, je to, že každý update nám nejakým spôsobom zväčší zase tú komunitu, prinesie nejaké nové peniaze, čo je tiež dôležité, hej, lebo ako všetky tieto veci sa snažím ako byť tak nejak finančne zodpovedný, že aby sme si mohli dovoliť vlastne takto experimentovať. Takže aj tie financie ako sú dôležité. No a
a že to nějak funguje. A čo teraz robíme je to, že se snažíme reorganizovat tým tak, aby tam byla část lidí, která se venuje jako keby udržiavaniu toho chodu Space Engineers a potom druhá část, která se může venovat něčemu takému, jak keby nazvíme to, že revolučnějšímu. Mm-hmm. Mě v rámci toho tvýho povídání ještě zaujala jedna věc a to se týká delegování té práce a tak se v souvislosti se Space Engineers musím zeptat, jaký pro tebe byl ten přechod od člověka, který přichází právě s tou prvotní myšlenkou a ví vlastně o tom produktu první, poslední, do té fáze, která v případě toho úspěchu je asi nevyhnutelná, pokud jsou ty ambice větší a větší, to znamená najednou v uvozovkách na to jenom dohlížet, ale tu práci nechat dělat další kolegy. Bylo to pro tebe nějaký jako zlom nebo obtížný přerod, nebo se s tím třeba vyrovnal líp, než si sám očekával? Ne, podle mě to byla jedna z nejkomplikovanějších věcí, by som podal v posledních pár rokoch, alebo aj, v istom zmysle aj najnepríjemnejších vecí, lebo keď človek niečo takto urobí a má to naozaj, ako rozumie tomu, vie, prečo tam jedna vec, druhá, tak ďalej, a keď od toho začína postupne ustupovať a vlastne púšťa tam druhých ľudí na taký ten denný management alebo nejaký dennú produkciu a vývoj a tak ďalej, tak tam boli samozrejme okamihy, keď som úplne nerozumel, prečo niektoré veci tam napríklad niekto robí alebo nerobí a tak ďalej, takže a bolo isté, určite isté nejaké obdobie, a teraz to neberem tak, že ja sa ako nejak chcem sťažovať alebo tak, ale určite bolo nejaké isté obdobie, kedy som fakt nebol spokojný s tým, kam sa nám to uberá. Tak som to ako veľmi riešil, aj v týme sme to veľmi riešili, jak jednak garantovať nejakú kvalitu, jak jednak sa postarať o to, aby tá vízia tej hry, alebo taká nejaká esencia, aby to tam ostalo zachované, aby to nebolo tak, že príde nový človek a zase to ide úplne iným smerom, potom príde nejaký ďalší človek a ide to úplne iným smerom, ale naozaj, aby tam tá esencia tej hry bola nejak zachovaná a jednak vizuálne, jednak povedzme aj v tom dizajne a jednak povedzme aj v to, že ktoré veci dovolíme v tej hre a nedovolíme, ako aby to nebolo napríklad až moc sci-fi, alebo aby tam neboli nejaké. Pre mňa jedna veľmi dôležitá vec bola tá, že aby to bolo také korealistické, že aby tam neboli veci, ktoré sú také, také lacné sci-fi triky, typu, že neviem niečo vyriešiť, no tak prídu nejakí ufóni a niečo tam spravia. Také tá Deus Ex Machina, ako myslím ten koncept toho. Tak, toto som nechcel, takže určite to bol taký nejaký, nazviem to, že prerod, alebo jak to povedať, keď som si vlastne musel uvedomiť, že kde sú tie moje mantinely, že do čoho, ako kde si stojím za tým, alebo kde nechcem, aby sa to uhlo nejakým zlým smerom a naopak, kde musím dať ľuďom tú slobodu, lebo zase nemôžem ako mikromanežovať, ale vlastne hlavne nechcem ako mikromanežovať. A jednak preto, že potom to nedáva zmysel a jednak aj tých ľudí by to otrávilo samozrejme. Takže dosť som sa ani než trápil, ale dosť som rozmýšľal nad tým, že jak si nastaviť tie mantinely toho, kde je to ako keby len moje dieťa alebo moje nejaká vec a kde už potom je to tímová vec. No a vlastne teraz si myslím, že aj u nejakých ďalších vecí s tým, ako už počítam dopredu a hovorím si, že sú veci, kde vlastne aj taká nejaké také moto som bola, kde čítal, že keď ako nejaký umelec vytvára nejaký projekt alebo nejakú vec, nejaké dielo, tak by to mal robiť, že for audience of one, že ako robiť to pre jedného človeka, ako sám seba. Že vlastne sám cíti, či sa mu to páči alebo nie. Že keď napríklad maluje nejaký maliar, tak na to sú tie najideálnejšie tieto, lebo on si to namaluje tak, jak to chce. Že nikto mu do toho nekeca, nikto mu nehovorí, že to je zlé celé, že to treba zahodiť, alebo nikto mu to nenamaluje inými farbami, než jak on zamýšľal. Proste si to urobí sám. Takže to je taký ten ideálny príklad. Ale samozrejme tie väčšie veci už človek musí robiť s nejakou skupinou. No a tam podľa mňa to treba aj v istom zmysle takú nejakú duševnú akéby dospelosť, že vedieť sa zorientovať v tom, že čo sú tie veci, ktoré ja tam naozaj chcem, potom čo sú tie veci, ktoré mi len druhí ľudia hovoria a mi sa to v hlave nejak pomieša a zrazu mám pocit, že aj ja chcem tie nejaké veci a zrazu chcem nejaké dve úplne veci, ktoré idú iným smerom. Takže aspoň pre mňa to takto nejak funguje, že ja si musím tiež dosť uvažovať nad tým, ako si zachovať nejakú takú duševnú rovnováhu v tom, že čo chcem, lebo to tak nejak cítim, že ten produkt to tak má mať a za to sa potom postavím ešte aj za 15 rokov. Potom, čo sú veci, napríklad, na ktorých mi až tak nezáleží, že také nejaké technikálie, napríklad u toho Xboxu tam bola hromada vecí,
ku ktorým som sa vlastne nepotreboval nejak vyjadrovať, lebo ten tým to za mňa zmanažoval, zvládol perfektne. Že... O co třeba mohlo ísť? Spôsob ovládání? Spôsob ovládania. Jo, třeba, no. Jo. A keď je vlastne ne, spôsob ovládania, ten prvý prototyp, ktorý som hral, tak tam nebolo nič, čo by ma nejak vyslovene ako keby štvalo. Hej. Že na prvý pohľad to... Lebo sú niekedy veci, keď človek to vidí, je tak, že cíti, že niečo je zlé. Hej, ako na prvý pohľad. Môže byť aj nejaká hra, že spustím si to a je tam niečo fakt zlé, už to nechcem ani vidieť. Ale u toho napríklad ovládania, tak tam som nemal takýto pocit a riešili sa len nejaké detaily. Alebo ďalšia vec, že boli chalani schopní úplne bezo mňa to zoptimalizovať, prípadne, ani nechcem povedať, že osekať nejaké veci, ale tak nejak ich ponastavovať, aby to sedelo pre ten Xbox. Ja neviem, multiplayer sa tam vyriešil úplne ako mimo mňa. Takže to hromada vecí, o ktorých som nemusel vlastne ani vedieť do detailov a podľa mňa to je ako keby úspech toho ako lídra, že mať ako možnosť mať to takto zariadené. Lebo keby som musel o všetkých týchto veciach vedieť a rozhodovať, tak v istom zmysle taký fail. No. Mm. Takže mať ľudí, ktorí sú schopní to urobiť bezo mňa, ako fakt skvelé. Ale potom, napríklad taká jedna veľká vec, to častokrát v týme sa k tomu vraciame, tá, že v istom okamihu pridali do Space Engineerov pavúkov. Mm. A zrovna v takom nejakom období, keď som sa viac venoval Good AI, takže to tak nejak šupli to tam za môj chrbát. A keď som tam tých pavúkov aj videl pri nejakých testoch, alebo tak som hovoril, že mi to tam nejak nesedí a tak ďalej. Ale oni všetci, že ne, Marek, my to tam chceme. Tak som nechcel byť zlý, tak som im to tam ako dovolil, že proste nebudem taký nejaký kazi svet a tak. No, ale aj tak ma to strašne štvalo potom počase, že vždy, keď som tam tých pavúkov videl, jednak sa mi nepáčia a jednak podľa mňa sa nehodí ako do tej hry, tak sa mi to ako keby vrátilo, že je to nejaké moje dieťa, niekto mi tam teraz dal niečo a teraz mi to nejak vadí. Takže ako pavúkov sme tam stále ponechali, lebo tým hráčom sme to tiež nechceli ako nejak Jasne. Brať, ale aspoň sme to dali takzvané do experimentálnej featurey. A v nejakých pokračovaniach s tým vlastne ako buď nepočítam, ale by som to robil nejak úplne inak. A no, toto sú takéto veci. Že... Jasne. Ďalšia taká vec, čo tiež dosť riešim, je ako vizuálna farebná paleta v tej hre. Že tam bola nejaká farebná paleta ako na začiatku, ktorú sme si vymysleli a tak. A jak prichádzajú grafici, alebo toto sa zmení, tak každý to vníma trošku inak a začne to tak nejak tlačiť nejakým iným svojím smerom. A aj keď sa napríklad my ľudia snažia ako výzvu stretí a urobiť to tak, jak chcem a povedzme, že sa im to aj páči, ono stále ide o to, že každý z nás má v sebe niečo, čo ho tlačí nejakým smerom a niekedy to proste není možné. Takže tá farebná paleta je tiež taká téma, ku ktorej sa ako keby opakovane vraciam a vždycky tomu týmu potom poviem, že tak tu máme ten manuál, kde tá farebná paleta vysvetlená, že tento screenshot napríklad nevyzerá jak podľa tej palety a poďme sa o tom ako detailnejšie pobaviť, že v čom sa to rozchádza a tak ďalej. Takže sú proste ale veci, kde ako u toho delegovania a manažovania ja to vidím tak, že je treba, aby som ja chápal, čo vlastne chcem, prípadne chápal aj to, kde vlastne ani neviem, čo chcem. Kde to mám len nejaký taký ten pocit a treba to ešte dopracovať. A s tými ľuďmi to tak otvorene komunikovať. No a potom sú veci, ktoré niekto za mňa urobí úplne perfektne a nemusím sa tomu venovať, lebo sme sa zrovna nejak trafili, že on to vidí podobne, ten človek. A potom sú veci, kde to nikto nevidí podobne ako ja, pretože proste tak to je, ako každý sme nejaký iný. A tým sa musím venovať trošku viac, ak mi to za to stojí, ako ak je to fakt nejaká kľúčová vec. Takže potom tým veciam sa venujem ako proste viac. Takže a napríklad na nejakom tom novom projekte, tak tam sú veci, ktoré... Že není to tak, že ten tým by vymýšľal niečo, ako keby... A ja to len schvaľujem. Lebo to je napríklad ďalšia taká vec, čo som si tiež uvedomil v posledných pár rokov, že ja som rozmýšľal, že vlastne aká má byť moja rola ako v tej hernej firme. A ako keby logicky si človek myslí, že ak tá firma rastie, tak by som mal byť taký nejaký, ako, taký nejaký šéf štúdia, chodiť v saku, riešiť povedzme nejaké investorské otázky alebo nejakých finančné veci a proste byť taký vážny a tak ďalej. Ale ako tá predstava ma absolútne nelákala a hlavne to, že ja som si hovoril, že mňa baví ako robiť tie hry, ako taký nejaký režisér, alebo proste byť v tejto role. Mm-hmm. Buď si to robiť úplne sám, že si to programovať, alebo byť v takéto nejaké role, ale ne tak, že človek, ktorý len schvaľuje nejaké veci, alebo podpisuje raz za týždeň nejakú vec a tak ďalej. Takže toto som si tiež musel ako uvedomiť a vlastne ja teraz fungujem tak, že, jak som hovoril, že sú veci, na ktorých mi veľmi záleží, tie si fakt premyslím sám, prípadne s týmom to nejak prebrainstormujeme, nadizajnujeme a tak ďalej, ale som ako veľmi involved. A potom sú veci, kde buď mi na nich
ako keby nezáleží, aj keď to je také trošku zlé slovo, alebo viem, že sa môžem spoľahnúť na tých ľudí, ktorí to robia a že to urobia lepšie, než ja by som to urobil, tak tie môžem ako pustiť z hlavy. Ale tých pár vecí, na ktorých mi záleží, tak tam je lepšie si to v istom zmysle akoby zmikromanežovať. Jsou nějaký body, který ještě teďka na Space Engineerech sám vytváříš, jakože sám programuješ, nebo co je ta poslední věc, kterou si do té hry přidal sám za sebe? Jo, to je dobrá věc. Tak jinak přímo na Space Engineerech jsem neprogramoval nič, aha, ale ten engine, který jsme tam používali, tak ten jsem ještě programoval ještě na předošlé hře. Jasně. Ale přímo na Space Engineerech jsem, myslím, neprogramoval nič a tak fyzicky, co jsem tam urobil, rozmýšlám. Ja myslím, že nič. Že, ale u niektorých vecí som bol ako taký veľmi involved, jasne, ako v tom procese. Právo. Ale ne tak, že by som to musel ja sám robiť. Myslím, že častokrát, kde som bol najviac involved, boli, keď sme robili videá. Že to ma z nejakého dôvodu bavilo. Ako ten strih, edit tých videí, odprezentování tých vecí. Tak. A zase ako strihanie a tak ďalej, to už som nerobil, ale že sme s kolegmi riešili, aby tá storyboard a iterácie tých jednotlivých scén, aby tam sedela kamera, nasvetlenie, prípadne nejaké dialógy a tak ďalej. Takže toto, ale že by som to sám nejak klikal a tak ďalej, tak to som, myslím, už na Space Engineerch strašne dlho nerobil. No. To, o čem my sa tady bavíme, by nikoho z diváků nemělo nechat na pochybách stran toho, že těch projektů máte celou řadu. Přesto mám chuť se tě zeptat, jestli máš pocit, že je někdy obtížný vymanit se a zbavit se takový tý nálepky, že to studio je spojované s jednou hrou nebo s jedním konkrétním úspěchem, a jestli je to taky součást třeba toho pohonu uvnitř, snaha přijít s něčím dalším, prostě snaha přesvědčit hráče, že ten úspěch třeba nebyl nahodilej nebo ojedinilej. Jasně, to nad tím to ani neuvažujem, úprimně. A čo si ale uvědomujeme to, že podle mě v většině jako v biznise ten úspěch aj tak závisí od toho, že mať niečo, čo ako funguje veľmi dobre. Ako nejaký revenue stream napríklad. A potom ten fakt, že človek má ten revenue stream, ako pokryje hromadu ďalších chýb alebo nedostatkov a tak ďalej. Nám sa to podarilo so Space Engineermi, ale to, že či je to len jeden produkt alebo nie, ako to fakt neriešim. Je otázka, kterou položit musím, protože byť je třeba možná trochu nepříjemná, ale spoustu lidí se na to ptá a možná už asi i tušíš, kam tím mířím. Vy vedle Space Engineeru máte rozjetý i Medieval Engineers. Tenhle ten projekt je pořád k prodeji, dá se na Steamu pořád pořídit a koupit. Já jsem se koukal na to hodnocení, který je v tuhle chvíli docela záporný, vlastně nepříliš přívětivý, a ty fanoušci naráží na to, že ta hra se příliš nikam neposouvá, nikam se nevyvíjí a tak dále. Můžeš nás jenom seznámit s aktuálním stavem tohohle z toho projektu, případně co s ním zamýšlíte do budoucna? Jo. No, momentálně my jsme to vlastně před rokem oznámili. Ten projekt je jako keby ukončený, alebo prostě jako u ledu. Jasně. A tak to je. A teraz tam trošku prebieha s komunitou nějaká taká, že nějaký ľudia v komunitě na něčem jako pracují, ale čo se nás týká, tak v tomto okamihu je to naozaj jako u ledu. Chápu, jasně. Je to mimochodem obtížný právě takovýhle rozsáhlý projekty, který se vyvíjí po dlouhou dobu relativně a jsou přístupný v těch nefinálních verzích, pak tam udělat tu čáru a říct, bez ohledu na to, jak si ten titul teďka třeba u vás stojí, tak my si myslíme, že jsme tu vizi naplnili. No, ovlivňovalo to třeba to rozhodnutí právě tak, jak si na to vzpomínal, kdy jste řekli, tohle je finální verze, právě to, jaká byla třeba náhlada té komunity, nebo jste se tím nenechali jako vyhodit z koncentrace? Čo se týká Medieval Engineers, tam to bylo tak pragmaticky, že jsme si hovorili, že víme se kvalitně věnovat len jedné věci, že nejde to jako jinak. A tak sme si povedali, že budeme sa teraz venovať Space Engineers nejaký čas. A to neznamená, že ja sa nechcem ako k Medievalu nejak vrátiť, ale v tomto okamihu si myslím, že aj tá moja pozornosť a tak ďalej je najlepšie venovaná len Space Engineerom. Jasne. No. A ten pohľad komunity, ako tam hral nejakú rolu samozrejme, ale si myslím, že sme sa na to proste museli fakt pozrieť len pragmaticky a nakoniec aj tá odozva komunity nebola až taká jakože negativná, jak by se dalo čakať. Že, ako samozřejmě některé lidé byli nešťastní a tak dále, ale nebylo to tak zle, jak by byl ten worst case scenario.
Máš ty, co by Marek Rosa hráč, chuť si někdy pustit Space Engineers jen tak? Zahrát si je, podívat se na to opravdu zvenku? Nebo to nedokážeš odlišit? A třeba, když bys to pustil, tak máš v uvozovkách strach, že bys tam hledal chyby nebo přemýšlel nad nějakýma novýma prvkama. Dokážeš si to vlastně užít? No, to je skoro to druhé, že vlastně nevím si to užít. Hmm. A že jednak hledám tam nedostatky a alebo vidím tam nějaké nedostatky a tak, takže... Jestli to třeba, jestli sám nevím, jestli třeba v uplynulých měsících jsi to pustil jen tak? Jako samozřejmě tím nepotěším našich hráčů, ale nie, že naozaj tam jde o to, že... Jasně, tomu, ale já to chápu, já jako vlastně zatím ani jako nevidím nic špatného. No, že mám k tomu taky nějaký jiný vzťah. Jasně. A naskôr, jako... Mě to ale ani nepríde jako nějaká chyba, lebo vlastně, keď jsem robil... Já to ani taky jako chybu nevidím, jasně. No. Space Engineerov, tak... Já jsem to ani nebral jako něco, co já budem hrát, ale jako nějaký nástroj, který potom ta komunita použije a vytvorí v tom všechny ty věci. A vlastně to je součást té moje hry, že keď například robím nějaké video a jsou tam aj ukážky z těch community creations a vymýšláme to video, nějak to ladíme a tak dále, tak to je pro mě jako keby ta interakce so Space Engineermi, že nemusím přímo tu hru hrát. A co jiný tituly? Dokážeš u ostatních her pořád relaxovat, a nebo si už člověk u videoher jako takových tolik neodpočine, když se jim věnuje, co by profesionál, prostě v práci 8, 9, 10 hodin denně? Jako se přiznám, že teraz v posledních rokoch, tak ak hrám nějaké hry, tak je to o VR-ku. Že na PC-čku mě to nějak už nebaví a naposledy som hral Cyberpunk, ale to asi len takú hodinu. A než by ma to nejak nebavilo, ale podľa mňa tá hra je skvelá, ako fakt skvele urobená, ale až tak ma to úplne nevťahlo. Ale možno je to len otázka toho, že jak som časovo vyťažený, tak že mám taký pocit, že mi niečo uniká, alebo niečo také. Ale je to zaujímavé, lebo napríklad u nejakého filmu, alebo tak, tak tam u toho viem, ako zabudnúť na všetko ďalšie, že prostě pozerám film, nějaký seriál, tak všetko mi prostě vypnem. Ale u tých hier úplně ne. Akorát vo VR-ku, že tam fakt pre mňa je VR-ko tak imerziv, že jako to je si vlastně budem představit len to, že budem hrát nebo VR-ku. Asi tak nějak uvažujem. Super. Je nějaká věc v roce 2021, ke který směřuješ, co bys byl rád, aby se podařila, pokud jedna taková věc existuje, ať už v Good AI, v osobním životě, nebo v Keen Software House? Tak kdyby som mal len jednu, tak v Good AI by som povedal, že urobiť nějakou demonstráciu v té naší architektury, kterou vyvíjame, která dokáže jednu takovou věc, čo my nazýváme, že inner loop learning, prostě v zásadě, že natrenovaný agent, který se ještě vie doadaptovat na nějakou další věc a vieme dokázat, že se doadaptoval, že to nebylo v tom, jako som offline v tom outer loop learningu natrenované. Takže možno to nedává úplně zmysel, čo hovorím, ale v skratke by to asi znamenalo to, že natrenujete nějaké AIčko na nějaký task, potom ho dáte do nějakého úplně jiného tasku, že ale že naozaj ten task, ta úloha vyzerá úplně jinak. A on se bude vědět doadaptovat na tu novou úlohu bez toho, aby ste ho museli trénovat. Jasně. Ale keby sme toto vedeli jako demonstrovat způsobem, u kterého naozaj budeme mít jistotu, že to není len nějaká šťastná náhoda alebo něco také, ale že naozaj to funguje, tak to by pre mňa bola největší věc. Tak budeme ti držet palce, díky, aby se toto přání splnilo tobě i celému týmu. Ještě jednou moc krát díky, že si přijal pozvání k nám do studia na rozhovor. Děkujem. No a jdeme na další téma. Pojďme se na závěr zmyšmašovat, jak to umíme nejlíp. Zastřízeva, bez alkoholu, bez všeho. Ale už to říkáme po druhý a už to podle mě je podezřelý. Teďka už... Oni to říkají po druhý, takže to je prostě pravda, je tam nasávají. Kežby. Ne, to se já jsem dneska autem, takže já bohužel. To se bohužel neděje, jsme tady zastřízliva a tak. Bohužel. Fetujeme práci. Pícháme si do očí. Já zase dneska zapálil práci. No. Nicméně, já jsem mluvil teďka Zdeňku, bylo by... Ne, teďka předtím mluvil Marek Rosa, ale před ním jsem mluvil já. Ano. Opticky.
Ale Zdeňku, vem to ty, prosím. Ty jsi teďka tady předestíral, že máš hodně zážitků. Ne, hodně. Pár, a řekl jsi ale... fakt strašně moc, že opět budou to lidi nadšený, že to je tolik. A že jsou dobrý. A jo, já jsem řekl, že mám dvě věci. Já někdo možná bude slyšet. I tleskat, nebo pošle jo, donaty, jo. I když to nejde přes komentář. A že nás zostudí, jak mi nic nedělali. Takhle přesně cituju Zdeňka doslova, takhle to řekl. Ano. Diváci pošlou donaty i do komentářů. Já vám taky, kamarádi. Já vám taky. Tak, co jsi zažil, Zdeňku? No, až úplně mě trapně s to navazovat. Se vám to podařilo. Děkuju vám, kamarádi, a jděte do prdele. Jsme to vyhypovali. Ne, mám pár věcí, dobře. Jedna z nich se jmenuje Clubhouse, nová sociální síť, jejíž jsem se stal součástí. To je jako OnlyFans, jak tam ty holky... Není to jako OnlyFans. Je to koncept sociální sítě, který se mi docela zamlouvá. Ale je tam Donald Trump, kontrolní otázka? Ne. Tak je to divný. Myslím, že ne, nebo jsem si jistý, že tam není. Zamlouvá se mi ten koncept, ale musím ještě jako nutno říct, že jsem jej ještě sám nevyzkoušel a teprve hledám vhodné téma, kterým bych to třeba vyzkoušel. Hned vám řeknu, jak to funguje. Pokud jste o Clubhouse neslyšeli... V tuhle chvíli ta sociální síť zatím běží v nějakým beta režimu, takže ano, musíte tam jako zvát lidi, jo? Ale nemáte z nich žádný peníze. Ale je to koncentrát. Ono to vypadá dražší, ale toho si dáte mnohem míň a je to prostě ten, tu pastu, to si dáš jenom takhle maličko a ten prášek, to si naředíš, nebo to mejdlo, to ti vystačí mnohem víc. Předtím, než jsme rozpoutali Vortex, tak Jirka prodával po barákách prostě vysavače a občas MV. Ne předtím, MV. Teďka pořád. Normálně prostě... Teď jak se to mluvíme. Mýdlo od Jirky, to je slevový kód. Tak. Dobrý, Clubhouse. Tam dáme pak adresu. Dobře. Clubhouse. Sociální síť, která teď teda funguje v nějakém beta režimu, takže každý, kdo dostane pozvánku, tak má další dvě pozvánky a tímhle tím způsobem tam dostává ty lidi. Není to letadlo. Podotýká. Vy jste fakt hajzlové. Já už to chci konečně doříct. Ta sociální síť funguje tak, že je zaměřená na vlastně voice chat. Asi možná jako vychází z nějaký popularity podcastů, řekněme, nebo možná i nutnosti lidí mluvit spolu v 12 měsících převážně online, převážně prostě se potkávat na nějakých virtuálních meetingzích nebo prostě přes nějakou hlasovou nebo videokomunikaci. A je to udělané tak, že ty, co by uživatel té sociální sítě, můžeš kdykoliv vytvořit nějakou takřka četovací místnost, prostě místnost, kde vstoupíš nikoli videem, ale pouze hlasem. A jasně, když to udělá prostě Josef Novák někde prostě z Brna, tak to asi nebude nikoho příliš zajímat, hádám. Ale proto se tam ty lidi můžou vytvářet vlastně už jako pořady, dalo by se říct, živý pořady, kterým dají nějaký časový rámec, že prostě to začne třeba v úterý v 6 večer a ten pořad bude na tohle téma a povede ho tenhle člověk. A jsou to vlastně takový, jako já nechci říkat webináře, protože to je jako zbytečně honosný, můžou to být prostě pokeci klidně o chalupaření nebo o čemkoliv. Ale ty lidi, kteří přijdou do té místnosti, tak se do toho můžou i nemusí zapojit, takže mají možnost vlastně tam vstoupit tím svým hlasem a vlastně zapojit se do té debaty, diskuze, nějakou věc probrat a pak, a to se mi zatím asi tolik úplně nezamlouvá, to všechno zmizí. Když to skončí a ten zakladatel opustí tu místnost, tak ta místnost zmizí, žádný záznam se nikde neuloží, takže zpětně si to jako nemůžeš poslechnout, což ve mně vyvolává podobný pocit jako třeba Insta Stories. Jasně, jo. Ke kterým jsem se stavil před X rokama podobně a říkal jsem si, to je úplně dementní nápad, jako ty prostě vynaložíš nějaký úsilí na to, abys tam dal nějakou fotku, na nějaký odkaz, něco tam napsal a ono to za 24 hodin zmizí. Jo, pak Instagram přišel s tím, že se to někde archivuje a že to můžeš pak zpětně třeba do těch svých výběrů dávat, že jo, ještě zpět, a tak dále, takže jako můžeš to někde vyvolat z té historie. Ale přijme to jako podobný koncept, proto k tomu nejsem v této jako druhé vlně tak skeptický, jako jsem byl k těm Instastories, který se pak projevili jako obrovský úspěch, řekněme. Takže na tomhle tom to celý stojí. A v tuhle chvíli je tam jako z České republiky nebo jako český obsah značně omezený, řekněme. Je logicky od lidí, kteří se zabývají technologiemi, prostě nutně tam teď asi nenajdeš prostě jenom nějaký povídání o vaření, když asi i to tam možná už je. Ale začíná se to jako rodit, ty lidi jsou ještě jako docela tak jako semknutý v tom, že jich je relativně málo, že prostě si někoho přidáš a on to zjistí, že to máš taky, tak si tě přidá. Prostě jako spoustu lidí, tak se jako na sebe nabaluje, aniž byste třeba spolu měli nějaký průnik ve smyslu toho, co sledujete. Jo. Ale už teď, když si prostě kliknu na ten seznam těch věcí, které by mě podle zadaných nějakých mých koníčků nebo nějakých zájmů měly oslovit, tak už to jsou vlastně docela jako zajímavé debaty, které bych si třeba i vyslech, nebo i jako do nich možná i zapojil.
a tak jako vnitřně zjišťuju, jako jestli to k něčemu bude nebo nebude. Hodlám se tím jako zabývat tak jako o víkendu, jo, jestli to jako někoho z těch mých followerů pár, jestli to jako bude zbavit, jo, jestli jako třeba i něco vytvořím nějakou. Jo, prostě nová sociální síť, tak uvidíme, jestli to jako bude fungovat, je taky populární, každý si chce založit sociální síť a utíct z Facebooku třeba a tak dále. Ne všem se to podaří a ne všichni mají úspěch. Takže to mě docela zaujalo a jsem jako rád, že jsem jako na startu něčeho takového. Byť si myslím, že to pak stejně aktivně příliš používat nebudu, protože vlastně sociální sítě moc nepoužívám, spíš jenom tak jako konzumuju z nich. No a ty další věci. Jedna z nich se určitě týká filmů. To bylo takový zajímavý, že jsme se s Jirkou jako shodli mlčky, aniž bychom si o tom řekli, že jsme oba zhlédli v úplný době nedávný stejný film, a to je Patriot. Že připomněl Válku za nezávislost s Melem Gibsonem. Nic ti to nepřipomíná? No, tam hraje. Mel Gibson tam hraje? Mel Gibson, no. No, hlavní Ledger, a hlavně tam hraje René Auberjonová, co by kněz. No. To je Odo ze Star Trek. Tak to jsem neviděl. Ano, ano, přesně tak. Mm-hmm. Takže to jsme... Tady ten Mel Gibson po tý, po rasismu? Ne, to je před. To je před, než řekl, než nadával policajtům, že jsou Židi. A neřekl manželce, že jí zakope na zahradu pod růže, protože je Mel Gibson a on může. Rok 2000 to byl. Alkoholický Mel, ok. Takže jsme to koukali s Markétou. Myslím, že Markétě se to hodně líbilo. Ta to nikdy neviděla, ale ono má... Je to docela doják, ale zvládla to. Já jsem to na to připravoval a vlastně některé věci už jsem mi říkal i dopředu. Říkám, je bezpečný se na to koukat. Jako, já si myslím, a to já jsem to vlastně blbě pamatoval, já jsem říkal, já si myslím, že na konci ten Gibson jako zemře, jo? Že to je podobný jako, jako u Statečního srdce. Jo? Mm-hmm. Jako, že jako tam jako, jako nakonec, že to jako sice dobře dopadne celý, ale jako, jako ne to. Nakonec teda jako, tam byly jiný takový body, který nás tam trochu trápili, ale všechno se to zvládlo dobře. Navázali jsme na to nasledování Patriota dalším filmem. Řekněme s podobnou tématikou, i když odehrávající se o 120 let později, tuším, a to je 12 let v Okovech, takže už ne válka za nezávislost a ani vlastně občanská válka, ale samozřejmě poměry, poměry ve Spojených státech na konci 19. století. A to byla další taková jako těžká věc, řekněme, pro sledování s těhotnou manželkou v 9. měsíci, ale taky si myslím, že to jako sklidilo docela úspěch. A byl jsem vlastně překvapený, že tohle taky Markéta neznala, neviděla, a na to, že jí vlastně docela zajímá tohle období a vůbec jako tak, jak se tvořily Spojené státy a tak dále. No a mě to vlastně přimělo k tomu, že já jsem tomu taky věnoval nějaký čas, koukal jsem se na různý nějaký jako videa na YouTube, začal jsem docela jako, jako jednoduchou látkou, jmenuje se to myslím Oversimplified. Je to takovej kanál, který prostě ti zjednodušeně, trochu odlehčeně vlastně jako předkládá takovou kratší verzi nějakých jako historických událostí. O to jsem se docela odpíchnul a pak jsem to i docela tak jako různě po encyklopediích internetových a přes různý články tak jako četl, tak jsem si vlastně dosazoval do kontextu nějaký věci, které mě třeba dosud unikaly a neznal jsem je, neviděl jsem je právě zejména v době, kdy se tvořily Spojené státy a samozřejmě zárodky té občanské války a rozdělení prostě Spojených států na sever, na jich logicky, ale prostě nějaký věci, jména lidí, kteří jako stáli za různýma věcma a tak dále. No prostě mě to docela jako nadchlo, tohle téma, tak jsem se mu docela tady jako v uplynulých dnech po večerech, po nocích věnoval. No a to třetí téma je prostě už opravdu jako čekání na dítě v tom nejvyšším alarmu. Myslím, že jsme teďka v tom stavu, kdy už vlastně nedokážeme úplně říct Markétou, jako kdy to přijde. Okay. Dostali jsme se za bod, za který jsem se chtěl dostat, i když by mi to asi bylo výsledku jedno, ale chtěl jsem se za ně dostat, protože 21. ledna začíná vodnář. A já jsem tak nějak jako řekl, že prostě moje dítě bude stejně jako já vodnář, tak to už se podařilo, pokud teda jako Markéta z něj neudělá rybu, tím, že bude přetahovat. Já nevím, co to vlastně přesně úplně jako znamená, ale vzhledem tomu, že... Vodnáříček prej dobrý, že, ale říkala to Adela Elbl, ale ryba to je fakt jako... Že to je špatný? Jo. Já jsem ryba, takže bych to sám nedoporučoval. Ty jsi ryba, no vlastně, ty jsi v březnu, to je pravda. Ten má úplně psycho. Psycho, takže budu vlastně docela rád. Já teda rozhodně nejsem asi o nic lepší nebo menší psycho, ale minimálně sám sebe znám, takže vím, jak funguju a tím pádem i únorový dítě bych asi třeba chápal někdy. No a je to super, fakt se jako dojímám nad nějakýma věcma, ještě tam není, no a jsem úplně fascinovaný tím, jak to břicho, fakt jako,
vypadá prostě jak takový to břicho takových těch 60letých pánů, který od 30 nedělají nic jiného, než každý den chodí prostě do hospody. Ups. A mají to břicho úplně takový to jako pevný, takový jo, to úplně tvrdý, jako velký, takový to gigantický, to tvrdý, mocný Balo. Břicho, prostě to jenom, tak to přesně máme. Ne s nějakým svátečního chlastání. Ne, s tvrdý každodenní prostě, dřil, tam nalámeš prostě 10 kousků. Ty vole, tak to mě jako to mě docela fascinuje, no, takže to je jako docela vtipný. A to je dobrý, to ne takový ty rozteklý panděra, jsou ty velký. No, takže tak. A začínám spolu děsit toho, kam to všechno dáme v tom našem malém bytě, protože těch věcí je nějak strašně moc a nevím, jestli mi to teďka potvrdí nebo vyvrátí, ale s narozením dítěte se jako změní byt na hernu nebo něco takového, že jo, všude budou věci, nějaký hračky. Automaty. A no, cashby. To tam možná budu chodit, až pak jít. Ne, no prostě už je to opravdu jako každým dnem, tak jsem vlastně strašně zvědavej. Ty jo, no. Jak to celý vlastně proběhne, kdy jako, to vlastně jaký bude, další bitcast, jestli bude třeba, nevím, prostě tak budem točit zirkou novinkový souhrn prostě a najednou telefon a asi mi praskla, tak musím dotočit novinkový souhrn, pak teprve přijdu, jo, tak to se může stát vlastně. To jsem vlastně zvědavý, jak to. Není se nadal, to se může stát. Jak to bude? To se může stát, já myslím, že to se stane. To se stane, protože myslím, jako, když práci trávíš 95% času, tak se to není. To tak hrozný to není, takže tak, no. Tak tolik asi k tomu, a jinak prostě jako nic moc. Furt sleduju Star Trek, pořád, když jezdím metrem, tak už jsem v nějakým pátým díle možná té poslední série, takže už se jako blížím k tomu konci a musím potvrdit, že teda jako ta křivka klesá s každým dílem. No to už na ten Nivar. No jo, už jsme. No tak už tam jsme... to bylo dobrý, ne? Nivar byl jako dobrý. To téma zajímavý to bylo takový... samo o sobě, zpracování bylo fakt takový ano. Klasický Star Trek. Ano, že? Přesně tak. Jako, ano, měl jsem z toho taky takový ten pocit, jako, že teda než opustili tu loď a jsou prostě na té planetě a tam jako řešili nějaký věc. Jo, takže to bylo jako fajn, ale pak už je to takový, no tak to pak doproberem třeba, až to dokoukám. Co vy, pánové? Já možná navážu na toho tvýho Patriota. No, jo, to nevadí, ať jste sjednocený, Petře. Ideálně. Navážu na mýho Patriota. Po Patriotovi mluvit nebudu, i když je zajímavý, že se na tam fakt... takhle zpětně sešlo několik Star Trekových herců. Mě se líbí, jako, toho padoucha. Já jsme... navážu na toho Patriota, ale nebudu o něm mluvit. Tam je Lucius Malfoy, že ho padou. Že? No právě. No, to je, ano, to je, ano, ten byl i ve Star Treku. Ano, přesně, Lorca. A zase tam byl padouch. Zase mu to prostě nevyšlo. Pozor, spoiler. A doporučil bych seriál, který jsem teďka nesledoval, ale vzpomněl jsem si na něj, když tak jako mluvil o tom, že tě zaujalo to téma té americké revoluce a války za nezávislost mimo jiné, tak bych chtěl doporučit ještě jednou podle mě trestuhodně nedoceněný seriál, respektive miniserie od HBO. Mm-hmm. Seriály od HBO jsou obecně velmi populární, pravda? Ty, kteří si to zaslouží. A myslím, že drtivá většina z nich jako vešla všeobecně ve známost. A to i třeba takový témata nebo žánry, který třeba ne vždycky se těší jaký popularitě, ale třeba jako Deadwood, já vím, že ho znají i lidi, kteří třeba nesledují westerny, jo, nebo takový to, jak se to jmenovalo, ten karneval, nebo víte, co myslím, takový ten to s tou cirkusovou nějakou. To nevím. No, to je jedno. Cirkus prostě... Humberto. Ano, to ne. Jsem přesně myslel. Netflix, jo. Ale HBO taky stojí za minisérií John Adams, což je úplně skvělá, řekl bych, hodně historicky věrná nebo snažící se o maximální věrnost a přesnost série věnující se tedy postavě Johna Adamse, která je taková zdánlivě nenápadná, pokud si třeba tou problematikou zcela nepolíben, nebo pokud prostě z nějakého hobby si nečteš o americké revoluci nebo vyhlášení nezávislosti, ale vlastně velmi vhodně vybraná pro ten seriál, pro ten příběh, protože proplouvá ne jako nepoznána, ale jako velmi aktivní činitel, prostě ten John Adams vlastně všema těma důležitýma kapitolama ještě v těch momentech, které předcházely třeba vyhlášení té nezávislosti nebo těma momentama, které k tomu samozřejmě spěly od té prostě střelby těma britskýma vojákama, prostě, která byla jako vyprovokovaná, teď on je hájil, takže prostě měl jako nelichotivou, no prostě pokud vás náhodou někoho zaujalo tady Zdeňkovo povídání o Patriotovi a chtěli byste něco třeba na vážnější linku nebo víc vážně zmíněného, protože Patriot obsahuje řadu chyb, nepřesností, některý jsou dílem asi jako opomenutí licence, nebo, a něco jiného, ale je třeba i jako záměr, jakože třeba, co já vím, ten Lucius Malfoy je samozřejmě smyšlená postava, ale tam jsou jako jiný takový jako věci, které mi trochu vadí víc, i když jdou taky svíc na určitou uměleckou licenci, a to je to vypálení toho kostela, když o tom mluvíme, protože to je se prokazatelně nikdy nic takového nestalo. A to by možná nevadilo, kdyby to právě nebyl takový jako film, který má, že jo, prostě zahrát těm Američanům na takovou prostě tu strunu
Jasně, patriota, jak už ostatně ten název říká. Prostě jako to podle mě vyvolává takový jako nehezký obrázek o těch britských vojácích. Pak jsem dodatečně někde zjistil, že to pravděpodobně bylo inspirovaný vypálením nějakého kostela snad ve Francii nebo v Nizozemsku během druhé světové války, kterého se dopustili teda německý vojáci, čímž teda bohužel jako se dokazuje, že něco takového se může stát, ale moc mi to nezapadá do tohohle toho období. No a jinak já musím říct, že jsem tam týden neměl tedy jako čas v podstatě vůbec nic sledovat, že jsem se hodně věnoval tomu Hitmanovi, hodně jsem byl taky takový jako zavalený tou prací a když jsem na něco koukal, tak jsem koukal jenom na starý filmy nebo starý seriály, protože musím říct, že čím jsem starší, tím více utvrzuju v tom, že si u nich nejlíp odpočinu, protože mý hledání nových věcí skončí třeba v 8 z 10 případů neúspěchem nebo něčím, že to dokoukám, ale krom toho, že si tady o tom popovídáme, mi to nic nepřinese, tak, žádný velký blaho. Na druhou stranu koukat po 20. na Hlava rodiny není jako úplně objevný, ale cítím, jak u toho fakt odpočívám. Hmm. Takže jsem koukal právě na mátkou třeba na Hlavu rodiny, protože to je vždycky taky jako tematicky blízký, v tom člověk nachází ty paralely k tomu vlastnímu životu, naštěstí zatím docela vzdálený. Jo, no. Jo, jo. A takže to, když zažije člověk nějaký jako drama v práci nebo i v osobním životě, tak pak si u tohohle chce spíš odpočinout. Jako třeba když jsem nás zachránil při sáňkování s Magdalenou o víkendu a roztrhl jsem si tady nohu prostě celou nehorázně, protože jsme se řítili proti autu, stromu, lavičce, všechno dohromady, prostě zmrzlej kopec, nešlo SSX. To vůbec zastavit a jediný, co tam, co zbývá jako možnost, protože fakt nešlo zabrzdit, bylo jako dát nohy před sebe a doufat, že si je nespřerážím, což jsem povedl, nespřerážil jsem si je, ale mám je nohu jako roztrhanou, že jo, prostě úplně vohoblovanou tam kůži prostě. A to se ani neříká. Krve jak z vola prostě. Ty krása, ty zakrý. Hele, ale když vlastně zmiňuješ ty sáňky. No, já si málem zabil, že jo, takže to bylo jenom takové jako... Jo, vlastně štěstí, že tady seš teďka. Ty vole, že to není náhradní Jirka. No, ale... ne, musel jsem se jako obětovat, musí říct, že nejsem hrdina, ale nezbývalo, než se než to vlastně inicioval, takže ty jsem... si to celý jako málo způsobil. Ona byla přede mnou ještě navíc, já musím taky zdůraznit. Lidský štít. Takže jsem musel nějak jako zakročit a tohle bylo to jediné, co mě v tu chvíli napadlo. Takže to takový důvodný není, to dává smysl. Hustý. Lidský štít. Drama. Takže a jako sánku... brzdit prostě podrážkama nešlo. Jo? Ne, to bylo úplně jak, to bylo víš, fakt prostě sklo, jak, to bylo zrcadlo. Se, fakt to bylo úplně ledu. Chápu, jako, kdybych to byl já, jenom já sám, tak se převrhnu. Jasně, ale s dítětem, ale to s tím dítětem plný rychlosti. Ani třeba by se mi to ani nepovedlo, ale s tím dítětem, a to už jsme byli fakt, jako, že už jsme nějakou chvíli se v uvozovkách snažili brzdit a nikam to nevedlo, ještě navíc ty sáně smykaly, prostě drama. Ty vole, tak to se ani neříkal, že takhle, ty jsi jak ten, že jo, Lupin, teda jo, Lupin, který to skrýval, že má tu nohu, ne vlastně to, jo, jo, ne, to byl Snape, kdo měl pokousanou nohu, no to je jedno, no prostě úplně, ale když jsem měl ty sáně a dítě na nich, tak já jsem podstoupil, aby jsem jako splnil přání ženě, tak jsem podstoupil jakože focení s dítětem, nebo jako s dítětem ale v kupku, ještě bez dítěte, okay. Ale prostě když se tohle řekne, tak já mám prostě v hlavě, prostě ženský, který jako jdou ve večerních šatech do lesa a teď jako takový ty divný výstřihy na ten kupek, to prostě vlastně. A to a takový ty nevkusný prostě divný, fotky, no. Jak tam prostě ten chlap takhle klečí a podpírá to, nebo je tam něco jako namalovanýho. Jako, ačkoliv jsem věděl, že prostě nic takovýho nás jako nečeká, že prostě Markéta se domluvila s nějakou fotografkou kámoškou z Plzně, s Terezou Václavou, abych jí tady dal kredit. Neskelej vtípek, ne. Protože má reference v Kingu, ne. Ale teď už to nejde říct. Dávám kredit, protože ačkoliv jsem teda viděl, že nás nic takového nečeká, tak jsem pořád k tomu přistupoval tak jako s despektem. Já se jako nenadfotím moc a tak jako to bylo takový jako to, ještě jako nějaký jako pózy dělat. Ale teda musím říct, že mě to vlastně jako překvapilo nejenom ten výsledek, který je takovej, že prostě já na těch fotkách vypadám jako člověk, jako ne úplně jako prostě nějaký jako prostě zmrtvošklivej, ale bylo to hrozně jako vlastně přirozený to focení, nebo takový jako až na pár okamžiků, ale příjemný, jo, a vlastně mě jako překvapilo, že to jde udělat i jako normálně. A překvapilo mě prostě, že i ten výsledek prostě je takový jako reprezentativní, tak to jsem docela rád, že nakonec to prostě nejsou hnusný fotky. Ročenky, nebo to asi úplně ne, jako asi bych jako nutně... Vyvoláte si to a dáte si to domů, jako obrat, ne, to ne, čas, to mi nemám moc rád. To se nám právě z marketu jako vůbec nelíbí, jako takový to, jako, že jako vyfotit si to
prostě dát si to jako na zet někam jako jako v takovém tom velkým, no, taky ty jako koláže, prostě 58 fotek. Jo, to jako já jako takhle nerad jako exhibu, ale jako ty fotky se mi jako ve výsledku vlastně jako líbí. Jo, jsou i hezky jako upravený a jako ve smyslu prostě nějakého barevného tónu a tak dál. A fakt jsem byl jako překvapený, že to prostě takhle může dopadnout. Já jsem byl jako podobně překvapený i pak jako z naší svatby, která vypadala taky vlastně docela normálně a tak dál, takže asi to funguje, když má člověk nějakou představivost nebo něco umí. Ale promiň, nechtěl jsem ti brát slovo, Petře, já jsem co si zažil? Takže jsi nic nevzal, to je v pohodě. No, měl si po Jirkovi pokračovat. Aha, ok, ok. Koukám na Netflixu dál na věci, které jsem zmiňoval minulý týden, předminulý týden, nějaký týden, což jsou ty Věznice nejhorší. Včera jsem koukal na díl z, to bylo myslím, Mauritius, nebo možná Jihoafrická republika. Jedno z toho. Každopádně mají tam super jako přívětivý lidi, protože když přijdeš jako na celu, tak si automaticky musíš vybrat, kdo bude tvůj manžel. Jakože žádná hra, jakože, jakože aspoň jako hra někdo. Ne, to je prostě jako jasná procedura, s kým chceš jako bejt, samozřejmě sexuálně, ne jako v nějakým, jakože bys mu třeba pral ponožky, což asi děláš taky, by the way. A říkám si, tak asi nechtěl být zavřený, jako jo, že nejsou hezký vězení. No a pak jsem taky něco hrál, kromě Rideu a MotoGP jsem, MotoGP, MXGP, nějaký GP prostě. Tak jsem o víkendu dohrál Metro Last Light, který jsem taky tady zmiňoval. Takže jdeš na Exodus. Jako hraju hry dokonce, to se mi stalo dlouho, ty vole. A bylo to docela OK, musím říct. Tam, asi už tam postrálo trošku toho mysteriózního nějakého objevování světa jako vědnice. Jsem už jako tam nevíš, jo? Odkryli karty a jasně. Tady už to bylo trošku znát. Taky mě překvapilo, jak jako ty staré hry, starý v fotovkách staré hry, starší hry byly ještě jako rozjetý v tom skriptování. Jako jak moc citlivý byly na určitý pozice na té mapě nebo jako v tom environmentu, když si to i nový udělal hry, krok doprava. Znám už se to jako zlepšilo, jako to obecně to trošku víc jako zlepšilo, ale tady prostě, když si ušel metr doprava, tak ta postava čekala a tak. Ale celkově vlastně docela dobrý, jako jsem rád, že jsem tomu dal šanci a nakonec jako je to celkem příjemný no postav. No a budeš hrát Exodus teda? Eventuálně, teďka asi ne, ale časem se k tomu dostanu. Hrál jsem pár zápasů v Call of Duty, chtěl jsem vás pozvat, byl jsem rád, že jsem to neudělal, protože jsem zase byl namečovaný s takovýma kamarádama, že mě rozštípali. A vlastně mi znechutili tu hru na to, že jsem to nehzapnul už pár dní. Jako, bohužel. My jsme hráli toho Hitmana, že? Ale já bych si klidně dal. Jako. Můžeme se o víkendu jako nějaký jako sync-up lehký, ale nebylo to zábavný, fakt to bylo jako, jako dost krutý. No a řeším sousedy, paradoxně. Tak moc si řeším, že už mám příští týden prohlídku bytu novýho. Připomněl bych, že jsem hrál Hitmana. Jo. Jakože teďka bys jakože ty si hrál Hitmana, ne? Že se to snaží vnutit mě, že jsem hrál Hitmana. Ne, jak už máš problém se sousedama. Jo, promiň, já jsem nebyl to dobrý vtip. Ne, on to byl dobrý vtip, ale moje hlava už dneska nedává. No, ale počkej, jako fakt se chci stěhovat, kvůli tomu. No, tak kvůli tomu. A to je to tvoje bydlení, kde jsi byl nějakou tu x dlouho docela? 9 let. 9 let tam bylo, jasně. Po 9 letech tě vyžene parta prasat, který se chová jako arrogantní debilci, což je super. Hele, byl jsem tam 6krát v tom bytě. Kdy mi teda otevřel ten člověk a řekl jako o jo, aká to dám potichu. Ještě 3krát potom, kdy mě neslyšel, přes tak to bylo nahulený, takže jako cca 9krát. Domácí s ním mluvil 2krát. Řekl bys, ty vole, tak jako máš dostatek dat na to. A jak to tak... byli starý lidi? Nebo mladý, jsou? Mladý, jako maximálně 35, 40. Ale bylo by pro toho domácího jednodušší vykopnout, je, než když jsi mu řekl, že odcházíš. No, já se obávám, že tak to jako, já jsem možná ještě neřekl, až to řeknu, tak jako pak to bude srát nájemníka tam, kde jsem byl já někoho novýho, tak pak to možná někdo pochopí. Hele, absolutní nezájem, ignorace, prostě jako totální arogance. Byl tam 2 týdny klid, kdy po nějaký jako domluvě s tím jako domácím teda jako stichli, dobrý. Včera vole ve 2 ráno, prostě lalala. Víš, jak mluvíš normálně doma úplně, jako jak mluvíš doma, cca, takhle. Ty vole, nepochopitelný. Fakt jako mě, já nemám ani jako pochopení pro tato chování, prostě absolutní hněv. Když jsem normálně rozmátil koště v noci v steky, jak jsem na ně už nevěděl jako čím, jak už nevíš, jako, jak jim dám, nebo že fakt by si chtěl spát, tři ráno. Tak jsem rozmátil koště vozem steky. Pak stichli na hodinku, pak zase jsem usnul, pak ti zase probudí nějaký jiný bordel. Ty vole, jako špatný, no, fakt špatný. Obávám se, že s tím jako takovýmhle lidem už jako nejde ani nějak domluvit. Pak samozřejmě se nabízí vražda, ale to není úplně jako cesta. Nabízí vražda, nehoda. Utopí, prostě nehodička nějaká. Díka se to dělám prdě, dám přijdu mimo mrtvý a pojď se ti nějaký krysí jet, nebo cokoliv. Prostě jenom zapomenutá červená kravata, prostě. Skinner čárových kolů. Takže jako koukám nějaký, jako velmi jemně koukám po jako pronájmy kolem, no, protože tady to je fakt jako sračka. Vlastně je to tak jako znechucený chodit domů, že se jako netěšíš domů, což je ta poslední štace, když jako to tam čekáš tady to. Už ani doma nechceš být. To už asi tak, je blbý, no. Protože jdeš jako vytočený z práce, jdeš vytočený domů, protože doma tě čeká jako, jako tohle stalo, no. Takže doufám, že to nějak vyřeším, ať už to bude jakkoliv. No, já myslím, že mě něco podobného čeká, podle mě, až zase začne být hezky. Mm-hmm. A nově nastěhovaný sousedí pod náma v přízemí, což je parta nějakých holek, tuším, nebo prostě mladí lidi, jako hodně, jako studenti, jako takhle mladí.
tak chodili, oni se tam nastěhovali někdy loni v průběhu jara asi, a celý léto chodili prostě na ten balkon v intervalu tak jako dvakrát do hodiny kouřit cigaretu. U toho kecáš. A prostě dala. To všechno jde nahoru. Já to sice necítím, ale protože nemám čich, ale jako Markétě to vadilo. A teď jako představa, že tam bude chci dát třeba na balkon vyspat dítě nebo něco takového. Sušit prádlo. Tak, no, na tom jako bude tu sušičku. Jo, to máme sušičku. Už to nemusíme chytrou. Dělat přesně chytrou. High society tady přišlo. Mimochodem, jsem, když ji jako napumpujete tím prádlem, tu pračku, tak to pere menší dobu, než když tam toho prádla je míň. Vůbec to nechápu, čím ale prostě... Víc, tím kratšíte. Čím víc, tak tím kratší dobu. Vůbec to nechápu, jak je to možné. Prostě stejný program, všechno stejný, nechtěl jsem tomu věřit, dvakrát jsem to testoval, prostě když to dáš málo, tak to je 2 hodiny 38, když to dáš hodně, jakože to fakt jako naplníš a ta pračka to přijme a ještě to chce jako začít prát, tak je to prostě třeba hodina 40. Hodina 50. Jako o hodinu míň třeba. Nechápu. Vůbec. Nevím. No ale možná budu podobat. Neříkám, že bych chtěl bydlet jako v důchodňáku třeba, nebo jako v baráku, kde jsou důchodci, jako který mají teda problém taky v tom, že jak jako často slyšejí blbě, tak mají nahulenou televizi. Ale asi lepší tohle, než vole dementi, co poslouchají byl nějaký přiblblý drum and bass úplně najetý, takže ti to prochází barákem, stupačkama, do mozku, kdy ti mají vybudou palcem u nohou, ty vole. Já bych jako... To je někoho praštit. Já si představu, že u tebe ty sousedí, že to je takový ten gang z toho novýho Mad Maxe. To Fury Road, že takhle jako vypadají, že prostě mají přesně. Nahý jsou, mají volanty. Spray. Prostě, nebo tady to jsou odpohled normální lidi. A od toho máš jsem vaselínou. To se budu mazat já. Že budu tak vždycky, když jdou na nákup, tak skočí na tu hromadu těch pistolí, tam vždycky se naberou nějaký zraně. Nasazil si, že takový ty topánky z těch jako cihel, který nosí nemají v tom bytě, což teda nemůj problém. Pak skočí na ty pick-upy, vždycky řidič a ten prostě nějaký... Zbraňovej důst. Pěkný, no. Fakt to nemám radost a soucítím, jako, no, těší mě to, že to zažívá strašně moc lidí a že nejsem jedinej. Každý mi to říká. Každým jsem se bavil, hele, já mám sousedy, létě, prostě musel s námi chodit dvakrát, protože hele, dělají kráva, leží grilujou, říkám, no tak je to dobrý. Správný vesmír. Tak budu mě přát, abys našel vhodné bydlení. No jasně, anebo aby mě pak nechytili, to bude asi. Jako to bude možná taky dobrý přát. To si přeju já zase. A to je všechno z mé strany. No, tak jo. Tak to je vlastně všechno. Všechno. Tak, jo, je to všechno. Tak jsme na konci a byli jsme takový unavený, tak se asi s vámi jenom rozloučíme. Valhala. Mějte se hezky. Ahoj. My jsme to řekli, že kolo se úplně stejně. Co to je?